Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska jedeme o Arsenálu a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Čauko. No a dneska tady máme dva hosty z Arsenálu, aby jsme byli kompletně čtyři. Je to Jára a Jamal. Ahoj. Ahoj. Čau, čau. No a Vilko, pojď nám říct, o čem se dneska budeme v téhle čtveřici bavit. OK, tak preberieme si nějakou minulou sezónu Arsenálu. Byla velmi úspěšná, velmi vtipná. Nejako to zhodnotíme, pozrieme sa na nejaké výkony futbalistov, hráčov jednotlivých, manažera, Artetu, ďalej, čo môžeme očakávať od Arsenálu v ďalšej sezóne, nejako zhodnotíme posily, kto sklamal, kto potešil, no a pozrieme sa aj na prestupové obdobie, čo môžeme očakávať od Arsenálu a či vôbec niečo. Čiže asi tak. Ak sa pozrieme na tabulku Premier League vlastne za minulý rok, tak Arsenal skončil na peknom 8. mieste so ziskom 61 bodov. Skončili za Tottenhamom, West Hamom, Leicesterom a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Nebudú hrať ani v pohárovej Európe, ani v konferenčnej lige, ani v európskej lige, ani je to v Lige majstrov, čo by tam pre pána Jana robili. No a čo sa týka nejakých ďalších umiestnení, tak semifinále Európskej ligy, štvrté kolo FA Cupu, štvrťfinále Carabao Cupu, no a výhra v Community Shield, obrovská trofej. Takže toto je sezóna Arsenalu, tak to fakt v skratke, čo sa týka umiestnení. Neviem, začnem Luky tebou, ako by si to zhodnotil túto krásnu sezónu Arsenalu? Ty už začínaš mnou, jo, OK. Ja neviem, tak jako, já jsem s ním byl spokojený, otázka spíš asi na kluky, jak oni s tím byli spokojený, nebo tak, jako mě vyhovovala tahle sezona z Arsenálu, já jsem byl spokojený, Vilda začal s novým projektem a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Ok, tak jiná otázka, čakal jsi víc? Ne. Ok. Jara, tak na těba, ako by si ty zhodnotil tuto sezonu? No tak, říkal, že ze všech pohárů jsme vypadli. V té evropské lize to chviličku vypadalo, že by to mohlo k něčemu zpět, ale všechno to bylo zapříčiněné tím, jakou skupinu jsme dostali. Že jo. Potom jsme tak nějak se štěstím s tím se tam drali přes ale pak, když už jsme dostali trošku ty těžší soupeře, vlastně už i nějaký Olympiakos, nebo vlastně i ta Benfica nás trápila, jo, a přes ten Villarreal už to, že jo, potom dál nešlo. No a jako v Premier League říkám, povětšinou zmar nad zmar, jo, samozřejmě ten double nad Chelsea potěší, ale to je asi tak největší úspěch aktuální sezóny, jo. Protože jo, double nad náma do sezónu i Aston Villa. Takže je to zmar. Jamal, ako by si zhodnotil ty sezónu Arsenalu? No, akože určitě je smutný, že jsme nedosáhli na žádný poháry, ale já na to koukám, řekl bych, s dlouhodobějšíma výhlídkama. A myslím si, že ten tým a celý ten Artetův projekt se začíná pomalu utvarovat, a což jsme mohli vidět třeba právě na konci sezóny, kdy jsme skončili prostě 5 výhrama. Takže tak, samozřejmě Community Shield taky potěší. Takže samozřejmě je to na nic, nemít poháry, ale já nejsem typ fanouška, který prostě se vykašle na ten tým hned po první sezóně bez pohárů, nebo tak, prostě takhle úplně nefungují. Takže není to nejlepší, ale vidím v tom větší dobro, v tom, co se tvořilo. A jaké je to být aktuálně fanoušikom Arsenalu, že asi si z vás robí velkou srandu, ne? Jakoby je to tak, ale na to se asi člověk zvykne, protože nezbývá nic jiného. Každopádně je fajn, že máme i když člověk si myslí, že moc jakoby nevyhráváme, nebo není tam moc pohárů za posledních, já nevím, 10 rokov, 8 let. Jo, právě klidně za posledních 10 let není v Anglii moc týmů, samozřejmě těch, který by vlastně mělo víc pohárů než my, protože my jsme tam vyhráli minimálně 4x FA Cup, do toho podle mě minimálně 2x Community Shield, si myslím, nejsem si teďka přesně jistý, takže
to spousta týmů říct nemůže. Potom jednou se jim podaří prostě za dlouho, samozřejmě velký úspěch, ale takže to není zas tak hrozný, jak jakoby všichni to dokážou přehnat. Takže ty jsi velmi taky pozitivní fanoušek Arsenalu. Je to tak. Luky, jsou to dostatočné úspěchy na klub jako je Arsenal? Nějaké FA Cupy a Community Shieldy? Tak jako FA Cup je určitě víc než Community Shield, že? Tak jako Community Shield to je úplně jako, že je to prostě jako trofej, ale taky to jako neberu zrovna jako nějak vážně. FA Cup je asi, já FA Cup nazývám jako tu nejvíc zajímavou z nezajímavých trofejí, no. Mm-hmm. Že je, jako beru poháry a tak, ale upřímně, i když jsme třeba vyhráli FA Cup, myslím, že to bylo pod Van Gaalem, nevím, jestli to bylo i pod Mourinhem, ale vím, že pod Van Gaalem se vyhrál FA Cup, že to byl poslední vlastně zápas Van Gaala. A jako jasně, byl jsem rád, že jsme vyhráli, ale prostě FA Cup, no, jakože nevím, no, jakože hele, ty ambice jsou u Arsenalu, ale teďka nastavený jinak, jakože to ne, že bychom si z toho dělali prdel, ale ona ta realita je taková, že Arsenal teďka jako nemá určitě na to bojovat ani o top 4 a už vůbec ne o titul v lize. A to stejný v lize mistrů, že jo, takže prostě ten moment je ten FA Cup samozřejmě jako úspěch, stejně jako třeba pro Leicester. Mm-hmm, chápem. Jara, aké má táto sezona nějaké pozitiva? Najdeš tam nějaké? Tak určitě se musíme podívat, že a pochválit aspoň Artetu za nějaké to zapracování těch mladíků do toho týmu. Ať už je to právě Emil Smith-Rowe, jo, nebo Saka, který byl vlastně stabilním členem základní sestavy. Za toho Smith-Rowe a jsem hodně rád, protože nejen, že to je náš odchovanec, ale i vlastně po těch dvou nepovedených hostováních se vrátil, probil se do toho prvního týmu a vlastně naše hra v těch posledních zápasech a tu druhou půlku té sezony nám hodně jakože se dělá. Jo, když nevymyslel něco on nebo Saka, tak tam toho jako nikdo moc nevykouzl. Pak taky určitě musím říct, že se mi líbí, jak se postupně pomaličku, polehoučku zvedá Pepe, že je důležitý podotknout. A dá se říct, že radost udělal i mladíček Balogun v té evropské lize. Jo, měl tam pár gólů, nazbíral ty minutky. Škoda toho, že právě kvůli Artetovi nedostal víc prostoru, třeba Premier League, jo, nebo ještě vlastně v těch jinakších pohárech, to je trošku škoda, ale to je určitě taky pozitivum. A asi si myslím, že ještě velký pozitivum je Gabriel, jo, který přišel z Lille a vlastně aktuálně si myslím náš nejlepší stoper. Mm-hmm. Jamal, ty si byl taky trošku pozitivnější od této sezóny, povedal si, že je tam nějaký progres, ide Arsenal aktuálně nahor? Já si myslím, že určitě jo. Přesně ty jména, který Jada vyjmenoval, tak s tím souhlasím. Chtěl bych vyzvednout ještě Martinelliho, který teda byl i zraněný, takže nenahrál toho za stolik, ale vždycky, když jsme se, myslím, že skoro všichni arzenálský fanoušci dočkali toho, že přišel na hřiště a měl nějaký minuty, tak to byl prostě svěží vítr do plachet Arsenalu, že to prostě bylo cítit. A na to, kolik mu je, tak si myslím, že v téhle sezóně možná bude mít ještě víc minut a bude víc cítit jeho přínos pro tým. Mm-hmm, chápem. Luky, ako ty hodnotíš vlastně takovou tu predábku Arsenalu, že ide to podle teba správným smerom, alebo ide Arsenal hore, alebo vlastně ještě stále klesá, ještě se ani neodrazil z toho dna? Já bych neřekl, že klesá, to ne. Ale ostatní jdu nahor? Spíš bych řekl, že je to furt na hodně jako podobný úrovni. Ono,
Některé věci se povedly, jiné věci se povedly míň, ale důležitá je ta nestabilita výkonu a takový ty úlity vis jako Willian, no, že to je prostě něco, co Arsenal podle mě hrozně sráží. A nechci říct, že kdyby v týmu nebyl Willian, tak se na tu sezonu kouká jinak, ale minimálně tohle je prostě první věc, ze který si až prdel. A nejenom, že Willian prostě ví, že odejde ti Ozil, který měl brutální plat a vůbec nehrál, vlastně to stejný se potom hned stane s Willianem, ale on to ještě rozbil tím rozhovorem na začátku, kdy prostě řekl, že chce vyhrát Ligu mistrů. Což jako podle mě to je jako hlavní téma jakýkoliv diskuze, když se bavíme o Arsenalu jako doteď, a to je rok zpátky už. Mm. Takže ono tam je spoustu jako toho negativního světla, dlouhodobý neúspěchy, očekává se víc, prostě když před tebou skončí West Ham s Leicesterem, tak to určitě nemůže být dobrá sezóna. Vlastně před tebou skončí i Tottenham, který během sezóny vyhodil manažera, to znamená, že i pro Tottenham to byla jako hrozná sezóna a stejně skončil před Arsenálem. Takže jako takhle, nějaký posuny tam vidím. Do toho skočím, že Arsenal byl vlastně v novom kalendárnom roku, myslím, druhý v tej tabulke. Ak by sme brali tabulku Premier League iba za január až maj, tak boli druhý, myslím, za City. No a to je, Boxing Days, yes. No a to je práve o tom, že proste to zlepšení akoby tam je. Otázka je práve taková, že nechci říct, že už o nic nešlo, ale jim už bylo jasný, že už neskončí na těch pozicích, nebo nedostanou se nikam extra, jakoby víš. A teďka je otázka, jestli takovýhle výkony, který zvládli na konci sezóny bez tlaku, zvládnou v momentě, kdy na tom vlastně všichni budou stejně a ten tlak bude mnohem větší. To je asi jako větší otázka. No ale, hele, já bych Arsenalu přál, aby se dostali zase zpátky nahoru, prostě zápasy se silným Arsenálem a vypjatý zápasy s Arsenálem mi jako chybí, takže já bych jim určitě přál, jestli se jim to povede. Nevěřím tomu, že to bude už tuhle sezónu. Upřímně tomu fakt jako nevěřím. No. Vždycky si řekneš, smysl to dává, teďka byli druhý, ale je to Arsenal prostě. No. A to je takový, že tam dodáš prostě tohle. To je jako u Oriera, že třeba Orier může hrát skvěle, on neudělá penaltu, ale furt u něj máš ten otazník a čekáš, kdy mu zase přepne a udělá prostě tu penaltu nesmyslnou. Chápem. Jara, mali jsme teda nějaké pozitiva, vyjmenoval si těch futbalistů. Luky to už možno trošku načrtol, tie negatíva, ale aké ďalšie k tomu Willianovi by si ešte pridal? Či už hrácké, alebo aj celkovo nejaké tímové rozhodnutia a podobne? Tak jedným z aspektů tých negatív je určite sám Arteta, ktorý proste nepochopiteľne odstavuje niektorých hráče. Vlastně teďka je to první na ránu, kdy přijde Guendouzi, který včera podepsal u Olympique Marseille a odešel prostě za 10 milionů. No. To je jeden hráč. Ale jenom, hráč. Sorry, že do toho skáču, ale není to jenom hostování s obcí? Ano, ta obce je povinná. Prostě jo, aha, to je povinná obce, jo? Aha, to je prostě jenom přestup. Jako ok, no. Sorry. Počítaj s tím, že tam přestoupí. On už se rozloučil a už jako... A to ti vadí, protože on ku všetké úctě k němu, čo já čítám články a referencie na něho, tak nějako úprimně povedat, že je to retard. No, ako to jinak nazvat. Tak jako, že jeho správání je trošku jasné, mimo. Jasně, já souhlasím s tím, že ten Boris to asi nebude mít úplně v hlavě jako v pořádku, asi to tam není, ale kolikrát prostě se stalo, že to takhle mladý hráč nastavený a ta kabina prostě si je převychovala. Jo. A tím prostě kdyby že tam nějaký to silný jádro je a nějakým způsobem si ho vzali pod ty křídla svoje, tak třeba by to bylo jiný. Jo, na začátku vlastně, když tam přišel, tak to bylo na začátku pod Emerym, tak se nám že odařilo. Guendouzi byl skvělý, prostě to jádro žil s tím Hazetem a Aubameyangem a dařilo se jim. Jo. Guendouzi na stupadu. Nikde nebyl problém. Jo, to prostě pak, jakmile se to začalo sypat,
tak pak najednou začaly prostě vycházet na povrch takové informace, jakože prostě on je problém, on je problémový, jo. A ono jako člověku taky nepřidá moc na té morálce, když prostě si na tebe ukazují prstem, že ty seš ten problémový borec, jo. Jo, já se ho nechci nějak zastávat, myslím si, že jako asi něco špatně v něm bude, ale zase si říkám, že kdyby přišel do 100% fungujícího týmu, tak by to asi taky vypadalo trošku jinak. Jo, to je takový jako, že to, no. No, to je jeden hráč, další hráč Saliba, který teďka tak na 80% odchází taky na další hostování, přičemž to je vlastně už jeho třetí hostování a co tak se z nějakých kuloárů vychází, tak to vypadá, že prostě Arsenalu už asi nějakou kariéru neudělá a pak, když Arteta neodejde, tak už jako prostě on ho nenechá si zahrát. Hele, a co se s ním stalo, s tím Salibou? Mně přijde, že Arsenal snad možná ani nehrál, nebo jestli tak, nehrál, tak minimálně. Nehrál. Odehrál jeden zápas, jeden přátelský zápas, ale tam má nějaký problém, o kterém se neví se, co se prostě, co je špatně, ale on mu prostě šanci nedá. Třeba mají mít teďka ještě nějaké rokování, jo, jedna je pořád ještě o tom, on má jít za Guen do Marseille. A pořád ještě jako nějaké jednání probíhají, ale nevím, jako co je špatně. A nemůžeš přece odstřelit hráče za 30 milionů, který je talentek hovado, zvlášť pozici Arsenálu. Jakože no, tohle... Víš, že on to udělal. No právě, a to mě přijde jako... Udělal. Minulou sezónu ho půl roku nechal sedět, pak ho teda odeslal na hostování, v Nice hrál skvěle, byl jejich hráč sezóny za půl roku a teďka prostě se jedná o další hostování. A nikde jako tam není, nebo jako ani mezi fanouškama Arsenalu jako není žádný info, proč, nebo jediný... Nie je to nese... jeho hráč. Není to jeho hráč? Prostě tak je to definované, že prostě... Co není jeho hráč, jako v čem je Luis víc jeho hráč? Je to, no, on si teďka vybral Bena Whitea z Brightonu, jo, to je prostě jeho vysněná akvizice. K tomu se ještě ale dostaneme k tým stopérom, to se nebojte, pojďme skôr ty negativa. Jo, to já jenom říkám právě, on prostě má svý vybraný hráče, nevím prostě v čem jako je problém Salibovi, ale jako doufám, že se mýlím, ale zatím to vypadá, že se zarazenou. A nebyl to náhodou Arteta, kdo si ho vybral? Ne. Ne. To se bral ještě pod Emerym, jo? Jo. To je ještě Emeryho hráč. To mi přijde úplně retardovaný. V čem ten týpek není jeho hráč? Má i výbornou rozehrávku, mi přijde úplně jako výborný. Nevím, dostaneme se k tomu Salibovi ještě, nebojte se, ale pojďme skôr ještě o této sezóně a těch negativách, mám tam stoperov rozpísaných. Ještě máš něco, Jara, alebo Jamal, ty nějaké negativa této sezóny, respektive možno aj ako by si zhodnotil Artetu? Já jsem ještě chtěl jako podotknout nějaký propad těch klíčových hráčů, na který jsme se předtím mohli políhat. Například, že Aubameyang po podepsání nového kontraktu není aktuálně, prostě to není ten hráč, který to byl před podepsáním toho prodloužení. Vlastně letos je jenom 10 gólů v lize. Lacazette dlouhodobě ukazuje, že prostě to není útočník, na kterého by se prostě tým jakoby Arsenal měl být, může spolíhat. A pak taky Bejery, který prostě z něho se stal takovej mým, podobně jako z Viliena. Jo, takže tak to je. Mm-hmm. Jamal, ty mi nějaké negativa této sezóny? Okrem konečného umiestnění, tak to úplně nevidím. Sorry, preposlom do slovenčiny. Budem s tým mať problém. Aj, v pohode. Čiže ty nemáš niečo, čo by ťa tak sklamalo? Fakt, akože nejaké hrácké výkony alebo nejaké rozhodnutia? Akože určite Aubameyang a Lacazette, Aubameyang ešte ako viacej presne po podpísaní zmluvy novej, tak toho veľa nepredviedol. A to je asi ako hlavná vec, samozrejme.
Arteta sa mu podarili nejaké zápasy, kedy to prostě to aj on potom priznal, že prostě to nevybral najlepšie, že to mohol urobiť inak, ale myslím si, že to je tak dá ako odpovedajúce prostě jeho pozícii mladého trenéra, ktorý ale zároveň si myslím, že to kompenzuje zase inými vecami, takže tak, ako si na začiatku povedal, ja som dosť pozitívny, takže... Až veľmi mi príde. Akože, vieš, akože neviem, čo by som ešte viacej akože vyzdvihoval, že je zlé, tá tabulka hovorí sama za seba, ale pozerám na to viacej ako na tým a na dačo, ako, čo sa buduje, viacej ako na tým, ktorý má veľké ambície. To zase tiež musím súhlasiť s Prážou, ktorý povedal, že presne, akože tie ciele momentálne, aj keď každý rok sú také, aby sme sa dostali do top 4, tak Arsenal ako z pozície toho týmu, aký je, tak proste nemôže mať žiadne iné, ale zároveň je to také, že aj keď tie ciele tam sú, ale možnosti na to, že či to fakt dosiahnuť, to už je potom bez druhá, no. Takže momentálne sme skôr tým, ktorý sa buduje ako tým, ktorý proste ide, hej, ideme na prvé miesto, tu, vieš čo. Takže tak. Luky, čo teba tak ako možno, že najviac sklamalo, respektíve nejaké negatíva, keby si mal vypichnúť toho Arsenalu, že samozrejme sklamalo, tak nie si fanúšik Arsenalu, ale také tie mínusy tohto týmu alebo celkovo tejto sezóny. Tak primárne nekonzistentnosť výkonu, to je ako ten najväčší problém, že jednou zahrajú skvěle, pak jsou schopní prohrát prostě 3-0 s Burnley a tím nechci říct, že prohráli 3-0 s Burnley, to je jako obrazně. Ale asi nekonzistentnost těch výkonů, to je za mě ten největší problém. Jasně, Auba a ty góly od něj se očekávaly a chyběly hrozně moc. Ale primárně asi nekonzistentnost těch výkonů. Já si myslím, že tady už toho zaznělo dost. No, prostě ten tým obecně, ono hrozně záleží, co od toho očekáváš. Jako já jsem od Arsenalu ani neměl očekávání, že by skončili třeba čtvrtý. Takže vlastně na to, že budou bojovat někde okolo toho 6. 7. místa, tak no, spíš 7. Tak tam prakticky skoro byli 8. No, protože vyletěli letos. Pod za 7. místem. No, takže to je prostě... Nevím, za mě je... Je to úspěšná sezóna? No úspěšná není, jasně, že není. Když seš 8, tak nemůže být úspěšná, že jo. Ale je to podle mě odraz toho, že Arsenal se takhle jako pohybuje. Já teďka nevím, jaký byly v posledních letech, ale mně přijde, že furt se pohybují takhle okolo toho 6. místa. Takže to není jako žádný šok, překvapení, že to je prostě jenom další stejná sezóna, nebo velmi podobná. Akurát s jiným manažérem. No jasně, vyměnili se hráči, vyměnil se manažér. No, pod Artetou je to pozitivněji vnímaný, protože je to prostě mladý trenér a všichni jsou ujetí na mladý trenéry. Nejradši by byli, aby všichni, co trénovali, jak jim bylo 15. A tak, no. Jako, kdyby Arteta nebyl mladý trenér, tak už tam dávno není a na Arsenal je mnohem větší tlak. Neskôr, kdyby nebyl hráčom Arsenalu bývalým? No tak to se na to jako docela váže, no. Ale asi jako jo. Ale podle mě i ne, i možná kdyby to byl, já nevím, teďka mě nikdo nenapadá, ale prostě nějaký hráč, který skončil kariéru a no, kdyby to byl, nevím, třeba David Villa, kdyby to byl prostě, tak si myslím, že taky, mě se nenapad, že to, tak taky prostě by tu důvěru podle mě měl. Nemyslím si, že Arteta by to bylo vysloveně za to, že byl hráč Arsenalu. Přece jenom po kariéře první, co udělal, tak odešel do City a nešel do Arsenalu. Prostě. To jako není nejvíc, jako že on to není o tom, že Arteta by byl úplně že klubový, že miluju Arsenal, žádný jiný klub nechci. První, co udělal, tak po skončení hráčské kariéry šel do City. Takže jako ten klubismus bych tam zase nepřeháněl úplně. No. Jarak, by si mal vybrať najlepšieho hráča minulej sezóny? Viem, že už je to trošku dávnejšie, ale tak niečo v pamäti asi ešte máme. Asi bych sa rozmýšľal medzi Sakou a Emilem Smithom Rowem.
ale asi spíš Smith Rowe, bych řekl. Mm-hmm. Jamal, ty nějaký nalepší rok? Bakayo! Až tak? Hej, hej. Akože mě baví Smith Rowe strašně, ale Saka mi přijde ještě o trochu viacej rozhodující. Mm-hmm. A pritom o ňom sa ani veľmi nerozpráva. Všetci si idú iných tých Angličanov, všetci idú Fodenov, všetci si idú Greenwoodov a podobne. Saka je tak trošku v tieni, ale vidím aj teraz v anglickej reprezentácii, že Saka posledné zápasy hral základ. Takže ono, neviem čím to je, o Sakovi je tak trošku tížko, ale je fantastický. Takže... Ja viem, prepáč, že ťa prerušujem, ale myslím si, že viem, že to je, čím to je. Je to tým, že je to hráč Arsenalu. To je jednoduché. Vieš, že Foden hraje v City, ktoré proste má brutálny tým, brutálneho trenéra a už dlho proste každý rok proste bojujú o prvé miesto. Napríklad Greenwood, taký tiež veľmi vyzdvihovaný hráč, tak ten hraje zase v United, ktorý sa tiež už posledné roky zase zdvihli tam, kde boli proste a teraz túto sezónu si myslím, že budú ašpirovať určite na titul, takže proste majú ten hype, myslím, že je väčší aj vďaka tomu, že ich týmy končia lepšie, ale som zvedavý, že či by títo hráči, ja si nehovorím, že nie, ale ako by si viedli, keby boli na Sakovom mieste v Arsenalu, ktorý takto sa vlastne buduje ešte len. Mm-hmm. A nemá, není to hotový tým, ako keby. Mm-hmm. Takže tak. Teraz som čítal, že aj vlastne Mourinho práve oproti týmto Fodenom a Greenwoodom a neviem komu ešte, tak práve viacej vyzdvihol Saku a že viacej verí v neho ako v tých ďalších. Mm-hmm. Luky? Konkrétně na co je ta otázka? Nejlepší hráč Arsenalu? Jo, Gabriel. OK. OK. Dôvod? Nevím, tak od té doby, co přišel, tak líbilo se mi, že... Nebo takhle, byl to asi jediný stoper Arsenalu, kterýmu jsem fakt věřil. Líbí se mi na míči. Asi tak. Mm-hmm. Chápem. OK, za mě jednoznačně Saka. Taková jistota. Prosím? Za mě jednoznačně Saka, jakože tam mě je velmi o čom. No, na mě já nevím, třeba ten Smith Rowe měl dobrý zápasy, ale nepřišel mi úplně, že bych se z něho posadil na zadek. Za mě to není nějak speciální talent. Může se stát ještě cokoliv a řeknu to takhle, jako, nemyslím to špatně, ale na Arsenal dobrý, ale nedovedu si představit, že by hrál v jakýmkoliv jiném klubu top 4. Absolutně nereálný podle mě. Jako stále má jeba 20 rokov? No já vím, ale to má i Foden. A Foden si dovedu představit, že by hrál úplně v klidu jako základ v jiných týmech, jakoby v top 4. Ne, za mě ten Smith Rowe jako dobrý, ale je to trošku přehypený tím, že je to prostě Arsenal a druhá věc, že tam byl Özil, který byl úplně mimo. Takže je to vlastně teďka první jako hráč, který to tam trošku dokázal rozhejbat. Trošku ale kreativity jako přinesl. No právě, ale jakože hráč sezóny, nevím, pro mě úplně ne. Saka, tam už je to něco jiného, ten Saka hrál skvěle, takže tam klidně, jestli by to byl Saka anebo ten Gabriel. Já jsem dal Gabriela, protože prostě přijde mi, že na tu defenzivu Arsenalu, která je jinak jakoby dost špatná, tak mi přijde, že tam z nich vynikal nejvíc. No. Jamal, ty si ostal trošku taký prekvapený, že povedal Gabriela? Hej, bol som, ale teraz keď to akože takto popísal a vlastne som si uvedomil v ten moment, mi to vôbec necvaklo, že aj v rámci tých celkových pozitív a toho budovania týmu, tak presne, keď sa vlastne pozrieme na defenzívu tohoto týmu tento rok, alebo respektive uplynulú sezónu, ktorá bola a tie sezóny predtým, tak to je zásadne úplne dačo iné. Ja si myslím, že pokiaľ si správne pamätám, že Arsenal mal jednu z top vlastne asi tretiu najlepšiu obranu, alebo dačo také? Dostali 39 gólov, menej dostala iba Chelsea a City.
No, dobře jsem to podal, třetí, přesně. Víš co, takže akože, myslím si, že toto je přesně velký klobuk a velký krok dopredu pro Arsenal. A jinak, akože, kdyby jsem išel, akože, kdo je nejlepší z defenzívy, tak by som tiež išel za Gabrielom. No. Chápem. No a teraz opačná otázka, Jara, začnem tebou. Úplně, že nejhorší hráč, respektive také největší sklamání sezóny? To není těžká otázka. A Williana můžeme říkat, nebo nemůžeme? OK, tak nejhorší hráč okrem Williana. Dobře, a Davida Luise taky můžeme říkat? Nebo můžeme, nemůžeme? Můžeme, samozřejmě. Dobře. Tak já dám asi Hector Bellerín. OK. Za mě tiež, teda Hector Bellerín. No, za mě Luis celkom nebyla ta až taká tragédia, a on samozřejmě vždycky urobí také ty velké hrůbky, které člověk vidí. Ale zás v celkovom ponímaní, hej, keď dáš nejaký štandard tých výkonov, tak to nebolo až také zlé, ale toto, že on robí fakt také tie brutálne hrúbky, ktoré potom všetci vidia, takže toto je za mňa taký, že to veľké mínus Davida Luisa, ale ja by som ho ako najhoršieho hráča určite neoznačil, ale Bellerín je skvelé meno. Jamal, ty, najhorší hráč, okrem teda Williana, ktorý to jasne vyhráva? Akože... Keď tak nad tým premýšľam, presne, ja by som povedal určite Viliena, ale asi musím súhlasiť s Bellerínom. Mm-hmm. Pretože od ňa sa proste očakáva oveľa viacej. No takisto ako aj od Aubameyanga, ale určite by som ho zase nedal na akože najhorší výkon, to zase nie. No. A už keď sme začali tým Vilienom, tak ako by si to zhodnotil, jeho rok v Arsenale? Zbytočný. Okay. Bolo veľmi výstižné slovo. Vystihující. No. Luky, ty, najhorší okrem Williana? Otázka, jak je, nebo ono je hrozně důležité, jak je ta otázka položená. Jestli je to nejhorší hráč, anebo největší zklamání? Tak to spoj dokopy nějako, fúzia. Tak jako nejhorší hráč je pro mě Bellerín, největší zklamání Auba. OK. A Williana teda nerátaš? Tak jako Williana, tak ten má svoji kategorii. OK. A ten Bellerín, akože prečo? Akože čo od neho očakávaš viacej? On je stále mladý futbalista, relatívne mladý, 25 rokov, ale má veľa skúseností, ale prečo? Akože čakáš fakt od neho až tak veľa? Jako ja som práve říkal, že Auba je největší sklamání kvôli očakávání. Aha, OK, chápem. A ten Bellerín, čo myslíš, že sa s ním stalo? Pretože on bol dlho akože hypovaný, stále ho radili medzi top 10 pravých bekov a podobne. Kámo, to bolo potom zranení, podľa mňa. On potom zranení už proste nebyl takovej, no. Mm-hmm. Vidíš, že ho budú to zranení? Od toho zranení, od toho posledního. A mne sa to tak zdá, akože, ale už... Jo, on jemu spadla už minulý rok, nebo na začátku... Určite, áno. To nebolo takový, ale nebolo to úplne tak tragický. Ale přišlo mi, že právě v momentě, kdy Arsenal začal hrát dobře, tak Bellerín šel úplně dolů brutálně. Mm. Mně to tak, on si přetrhal vazy v koleni vlastně a od té doby prostě to s ním jde jenom z kopce. Mm. Hodně s trvým kopcem. Mm-hmm. Takže asi... Já si myslím, že u něj ještě bylo jakoby, znát jako tím, že tam byl Suárez, s kterým se střídal, nebo který taky hrál, tak vlastně ukazoval to, co možná Bellerínovi teďka právě chybilo po tom zranění. A Suárez podle mě mnohem víc jako kooperoval s Pepem a prostě s těma křídlama, který tam měl před sebou. Jakoby oproti právě Bellerínovi, který v rámci tohle aspektu úplně byl prostě až druhý, až za Suárezem třeba. No. No a když si druhý za Cedricem, tak víš, že jsi úplně mimo. To jsem čekal, že pověš. To je, kámo, Cedric je Prážov obľúbenec. Kámo, protože je to Portugalec a já když ho vidím v sestavě portugalský reprek, jsem hotový. To je von, William Carvalho a Danilo Pereira. Oni tři, hej, experti. Luky, teda začnem tebou. Mám takovou další otázku. Už Jamal rozprával o těch ambicích Arsenalu, že prostě aktuálne ambície nemôžu byť Arsenalu nejaké vysoké, blá, blá, blá. Otázka na teba. Je Arsenal definitívne mimo veľkej šestky? To bych neřekl. Definitívne bych neřekl. Sú definitívne mimo top 4, to určite. Mm-hmm.
A asi bych si na ně nevsadil, že budou ani v top 6 jako takhle. Ale neřekl bych, že jsou definitivně pryč top 6, ale kdybych si měl teďka vsadit, tak si vsadím spíš, že tam nebudou, než že tam budou. Mm-hmm. Bavíme se teda o tej hráčskej, respektíve o tom, čo je na ihrisku, ano? Či aj o tom, čo je mimo nejakou už toho týmu, zázemie, fanúšikovia, prestupy, financie? Ne, tak proste ja sa bavím o tom, jak by mohli jako skončiť. Aha, OK. V tabulkovie. Takže za mňa jako, neřekl bych, že sú definitívne mimo, kľudne příští rok môžu skončiť šestý, teoreticky i třeba pátý, prostě, protože za mňa ta top 4 je jako si myslím zavřená. Pokud záleží, jaký se stanou přestupy a tak, ale nemyslím si, že top 4 se bude měnit. A otázka, jakou sezónu bude mít Leicester a Tottenham, no. Mm-hmm. Ale už teda velká čtvrka, už Arsenal v něj teda určitě tam, tam to je podle mě úplně mimo, jakože jako kdyby Arsenal byl v top 4, tak bych byl úplně šokovaný. Mm-hmm. Ale že totálně šokovaný. To už bych, to jakože by mě víc překvapilo, kdyby se tam dostal nějaký random tým jako West Ham letos skoro. Že víš, že by to někomu uletělo, ale jakože to jako... A čo bylo pro tě možná takým hlavním důvodem, že tak Arsenal tak zrazu išiel dole, protože ty si spomenul tie vyostrené zápasy, například United Arsenal Wenger versus Ferguson. United sice 15 let zpátky. No ale... právě, ale že keď tak nastal ten zlom, alebo čo bylo toho príčinou, protože Arsenal fakt dlhodobo, myslím si, že aj taky ty nefanúšikovia, akože nie pravidelní fanúšikovia futbalu, stále keď počujú Arsenal, tak si povie, že to je veľmi dobrý tým. Hoci realita je už trošku jinde. Já ani nevím, ty vole. Prostě to tak jako vyprchalo. A postupně, že začali končit furt čtvrtý, že byli hrozně dlouho čtvrtý, že jo? Proto jsem na začátku říkal, že jsme tady ve čtyřech. Mm-hmm. Ale jako ani nevím, prostě ono to tak nějak jako vyprchalo postupně, že víš, že tam začali přicházet horší hráči a ty největší hvězdy, jako ty odcházely vlastně vždycky, jako jo, ale... Jo. Přímě ani jako nevím, možná nedokázali nahradit ty největší jako hvězdy, no. To je možná ta odpověď na to. Mm-hmm. A určitě je to i zásluha toho, že už tam není Wenger, že jo, protože na ní se jako nadávalo. To jsem právě chtěl podat další otázku, že na Wengera se vlastně dlouho nadávalo, že ten tým už daleko jakože nevě posunout, že jsou stále čtvrtý, že nedokážou konkurovat tým ostatním týmům. Paradoxně Wenger nakonec odišel, a ten tým je ještě horší. No jednoznačně, jakože to jako určitě. Jako Wenger tam byl, ale byli myslím, že nejhůř pátý, ne, pod Wengerem. Bože, když odešel, tak byli pátý, myslím, že jako těsně se dostali do Ligy mistrů. Takže jako určitě, nikdo ho nedokázal předčit Wengera, no. Mm-hmm. Jara, ty si patil do jaké skupiny fanoušiků? Tomu, který ještě dávali Wengerovi čas, aby tam ještě bol, nebo už si volal po jeho odchodě? Tak určitě jsme si, že prošli jako fanoušci Arsenalu všichni nějak tím, že jsme chtěli toho Wengera pryč, protože po těch určitých jako sezónách, kdy tam byl tam Alex Song, Fabregas, Van Persie v top formě, jo, kdy jsme měli měli jsme kádr a měli jsme jak ambice, tak i formu, a prostě ty nejvyšší příčky, ale prostě nějakým způsobem nám to uteklo, ať už je to prostě nějaký smolný vyřazení. Jsme, že ho dostali několikrát zase u Barcelonu, několikrát zase u Bayern, potom jo, v té Premier League to taky nevím kolikrát. Takže samozřejmě taky jsem svým způsobem chtěl nějakou změnu, že přeci jenom 22 let je dlouhá doba. Ale teďka jako trošku mě mrzelo, když vlastně Wenger odcházel, protože přeci jenom, že vši, ty hráči a to všechno, co tam vybudoval, to šlo prostě za ním. On prostě vybudoval ten klub tak, jak vypadal, když odešel. A teďka prostě, co mě mrzí nejvíc, je to, že on vlastně nedostával takový finance a prostě nepřijde mi, že dával takový podpory od toho vedení, jako teďka vlastně dostává Arteta, že jo, nebo předtím Emery. Jo, tam prostě, že jo, se furt splácel se ten stadion, že jo, přicházeli jsme, že jo, z Highbury na Emirates,
takže to byl dost velký problém, s tím musel nějakým způsobem popasovat. Hráli jsme s průměrnýma hráčema, museli stavat ty nejlepší hráče, protože ty finance nebyly, ale až jo, i prostě s průměrnýma hráčema jsme se furt dokázali kvalifikovat do Ligy mistrů a i v té Lize mistrů jsme že jo, po každý postoupili ze skupiny. No, ale říkám, zajímavý by bylo, kdyby v aktuální době byl prostě Wenger tím trenérem, měl by ty finance, jaký jsou teďka, protože ty finance jsou, jo, že pro Wenger prostě ty peníze má, důležitý jenom prostě je na něm, jo, do čeho je investuje, jestli do toho svého amerického týmu nebo do Arsenalu. Jo, takže byl by to zajímavé jako nějaký porovnání s tímhle, s tím, jak by ten Arsenal vypadal pod Wengerem, s těma financema. Jamal cení a fanoušku a Wengera teraz viacej po těch rokoch neúspěchu, po tom, čo odišiel? Já myslím, že to tak jakože přirozeně muselo být, ale že ano, že takže odpověď je ano, ale zároveň přesně no, oni jakože cení ho viacej, přitom keď se menil trenér, tak host, tak boli všetci šťastní, že jde preč. Ale ty si to mal ako? To ma zaujíma. Ja som tiež už akože si hovoril, že OK, som pre zmenu, ale nebolo to tak, že by to bolo ako nenávistne, vieš. Iba som hovoril, že proste takedy proste zmena je fajn. A takže som sa tešil na novú zmenu. Každopádne zároveň som proste tomu tak otvorený, že viem, že dá čo vybudovať v úvozovkách po začiatku chvíľku trvá. Což to je to, že veľa fanúšikov si toto ako neuvedomuje. Teraz je to koľko? 3 roky. Wenger skončil 2018, takže 3 roky od tej doby, čo tu není. A takže to ide tak, akože prirodzenie podľa mňa trošku dole, pretože proste Arsenal bol zvyknutý úplne na čo iné, ale verím tomu, že sa to vráti nazad. Luky, spätne ten Wenger? Tak změna jako potřeba byla, to, že to je teďka horší, neznamená, že se ta změna stát jako neměla. Ale asi to nebylo iba Wengerom však. Ne, jasně, že ne. Já souhlasím s tím, co i kluci říkali, že prostě Wenger měl mnohem horší podmínky. Pardon. Choro, jestli nechcípnu, tak nevadí. Měl mnohem horší jakoby podmínky Wenger. Teď nechci říct, že mají nějak úplně dokonalý, ať to byl předtím Emery nebo teďka Arteta, nemají určitě dokonalý podmínky, ale mají mnohem lepší. Už je Arsenal schopný přivést tady Pepeho za 80 milionů. Už tady koupí hráče za 30 milionů a klidně ho posílají na hostování, vys Saliba. Jo, takže prostě jsou tady hráči, koupili tady Partey, který ho vykoupili Atletico Madrid, jako. Takže to nejsou malý přestupy vůbec. Jo, takže bylo by zajímavé, jak by se Wenger teďka vedl, ale i zpětně, já jsem byl jako jednoznačně pro odchod Wengera, z pohledu toho, aby se jako Arsenal dařilo, tak určitě jsem byl pro jeho odchod, to byl podle mě úplně každý. Nemyslím si, že je jediný fanoušek měl jako jiný názor. Ale paradox se to rozsypalo, když odešel, jakože úplně. Právě, ale jo, rozsypalo se to a bylo to horší a myslím si, že to už tady vlastně i bylo řečený, že za to Wenger dostane teďka i větší jako respekt. No. Určitě ano, a keď si vezmeme, tak na druhé straně někdo může podat otázku, že či právě Wenger nebyl ten, který z těch průměrných hráčů dokázal toto jakože vytrieskať a že reálně ten tým nemal navíc, hoci si to veľa ľudí myslelo. Vieš, akože spätne to môžeme aj takto nejako sformulovať, že či práve Wenger nebol ten, ktorý tých hráčov motivoval, alebo ktorý tých hráčov z nich dostal to ten maximum a že len ľudia si mylne mysleli, že ten tým má naviac. Je to možné. A je to dosť pravdepodobný podľa toho, co sme videli. No práve. Nehovoriac o tom výbere hráčov, vieme, že Wenger fakt pracoval s menším rozpočtom a on tam dokázal priviesť veľa zaujímavých hráčov, no, z ktorých vlastne vždycky sme sa bavili o tom, že Arsenal a Wenger dokážu vybudovať veľké talenty a vlastne veľa ich aj vybudovali, no. Kdežto teraz sa to zatiaľ nedieje, no. Uvidíme, čo Bukayo Saka.
Každopádne, jeden čas, chlapci, tu bola taká téma tej Superligy. My sme s tým Lukym už rozprávali veľa, mňa to zaujíma, pretože vy ste už načrtli trošku tie financie, že Krenke má peniaze, ale že veľa toho nepustí, samozrejme sem tam niečo áno, ale veľa toho až tak nepustí, ako som vravel. Fanúšikov Arsenalu sa akože brutálne postavili proti tej Superlige, tam boli veľké protesty pred Emirates, tak možno nejaký názor, že brali by ste tú Superligu, a ktorá by vám priniesla veľké prachy, a ak by Kroenke ich pustil, že mali by ste, dajme tomu, o 150 miliónov viacej, že brali by ste tento projekt, Jara, alebo ste boli vyslovene proti nemu? Respektíve, ako sa váš názor menil postupom času? Ja som bol jednoznačne s väčšinou fanoušku Arsenalu, bol som jednoznačne proti. Aj keby vám to dalo tie financie, ktoré tak potrebujete? Určite, určite. Jo, už takhle ten Kroenke ničí ten klub tím, že prostě ho neustále vysává finančně. A tohle to, ano, dostali bychom určitou finanční injekci na přestupy, ale jako, to by prostě nic nezměnilo. Už takhle balancujeme určitou propastí, kdy ten klub jako ztrácí svou tvář a ztrácí svou duši, proč samozřejmě držej ty fanoušci v Anglii a samozřejmě jinde máme dost tu fanouškovskou základnu. Ale tímhle s tím by jsme nestratili jenom my tu prostě toho anglického fotbalu, ty anglické ligy, ale samozřejmě ty ostatní týmy, které by možná vystoupili. Takže já si jednoznačně proti. Mm. Jamal, jako si to vnímal ty, tento zajímavý projekt? Já jsem to vnímal, jako že to je prostě blbost. Už iba z nějakých logických věcí, jako z fanušického pohledu a z pohledu fanušika. Ta výnimočnost Ligy majstrov je, že prostě to máš určitý čas a není toho tolko, takže teoreticky i velký fanoušik, pokud si na to našetří, tak může cestovat s tím týmem. Mať takúto Superligu a cestovat každý víkend, to je prostě nezmysel. Ztratilo by to prostě, ten tým by ztratil veľa fanoušikov a pre koho iného sa to hrá ako pre nás, ako fanoušikov, takže nezmysel. Mm-hmm. Ani za ty peniaze to rozhodně nestojí. Hlavně ty peniaze majú prísť od majiteľa, vieš, alebo prostě od sponzorov, alebo z predajov. Pozrime sa na Dortmund, ktorý dokáže prostě vybudovať hráčov a predať ich za nezmysel, a to není iba Dortmund, Monaco, to isté to si takto dobre vedie a určite aj ďalšie týmy, ale prostě napríklad naša politika predajov, to prostě človek na tým prostě si môže všetko otočiť, pretože to nepochopíš. Otázka, či ak by začal Arsenal využívať takú taktiku, či by vôbec niekedy niečo dosiahli. Pretože keď sa staneš takýmto predavačom, tak tí hráči tam logicky vždy odchádzajú, nezatrvajú tam a tým pádom dosiahnuť nejaký veľký úspech je veľmi náročné. Veď Borussia Dortmund alebo nejaké iné týmy, Monaco jeden čas, alebo aj teraz VG takúto možnú stratégiu. Takže to je otázka, vieš. Akože jasné, keby sme zobrali iba túto stratégiu celý čas, tak je to presne to, čo hovoríš. Ale ja som s tým chcel iba vyzdvihnúť, že proste spôsob, akým my predávame hráčov, alebo púšťame dôležitých hráčov, je proste nezmyselné. A nedá sa to srovnať s vedením ostatných klubov. Takže tak, v čom sme boli dobrí, bolo... alebo v čom sme dobrí, je, že si vychováme talentov, alebo že aj v docela mladom veku kúpime nejakých talentov od nejakého iného týmu, ale potom už ich nie sme schopní udržať, pokiaľ proste prerastú nejaký level, a pretože proste nejakým štýlom celkovo ten tým proste dlhodobo nemá nejaký zásadný úspech, závorka okrem FA Cupu, ktorý proste presne, ako podal Práža, to je proste najdôležitejší z nezaujímavých pohárov, vieš čo? Takže toto si myslím, že aj ako si sa pýtal Práži, ako čím to je, že ten Arsenal proste išiel takto dole, tak je to presne tým, že nedokázal udržať tých hráčov, a tým, že keď už predal tých dôležitých hráčov, tak mi príde, že proste nebol schopný
na tom zarobiť peniaze, ktoré potom mohol investovať zase. A to je ten problém. Pretože presne, čo ste hovorili, Wenger pracoval so zlým rozpočtom, nemal to proste také brutálne a teraz keď a tie ostatní manažeri zatiaľ nie sú schopní pracovať v tých istých podmienkách, čo Wenger. A na to si myslím, že Arsenal teraz dosť dopláca, ale Wengerovi, Artetovi verím oveľa viacej. A aj tomuto prestupovému období. Tak, mám to. Chápem. Každopádne sme asi jediný s Lukášom, ktorý vidí na tej Superlige aj nejaké pozitíva. To už asi tak dlhodobo platí pri každom hosťovi, ktorý v podcaste je, že my vidíme tých pozitív Superligy trošku viacej ako ostatní a nie sme vyslovene proti. Načrtol si už toho Artetu. Vieme, že Arsenal bol v tejto sezóne dokonca až 15. Luky, prekvapilo ťa to, že on tam zotrval, aj napriek tomu, že asi 5-6 týždňov bol fakt na 15. mieste? Ja už sa nepamatuju, jestli som říkal, že mne to prekvapilo nebo ne. Ale určite som nechtiel, aby odešel. Okay. Že prišlo mi, že to není v trenérovi. Takže když už... My sme to určite řešili během sezóny. Určite áno. A mám takový pocit, že jsem tam právě mluvil o tom, že si nemyslím, že by ho měli vyhodit a že by jako prostě neměl jako končit, že to prostě není v trenérovi, že ten problém je jako hlubší. No. Takže nevím, jestli mě to úplně překvapilo, ale já sám bych si ho taky nechal. OK, tak teraz trochu tu otázku rozviněm. Boli počas této sezóny 15. nakonec skončili na tom 8. místě, teraz je další sezóna vlastně. Ak sa nemýlim, bude to už nejaký tretí rok? Akože teraz bola celá sezóna a predtým to začalo niekedy v polke sezóny? Tým Emerym alebo nejak na konci to bolo? Už si ani nespomínam. Každopádne asi bude to už ďalšia sezóna Artetu, hej, je to jedno. Čo teraz? Akože keď bude opäť 8, tak OK, ostávame ďalej? Alebo kľudne už musí ísť trošku vyššie s tým týmom? A vôbec má ten tým na to ísť vyššie? Tak ako určite môžu byť 7. OK, a to bude dostačujúce, hej, že Arteta ostane, jo? Tak jako kámo, kdyby byli 6, tak to berou jako velký úspěch, upřímně. Jako úplně vážně. Takže podle těma má Arteta save robotu, aktuálně. Podle mě jo. Já si myslím, že v momentě, kdy skončí 7, tak je úplně v pohodě. Fuha, OK. Já si tím nejsem úplně jistý. Já akože no, tak vôbec. Jako reálně, koho by museli jakoby předskočit? Museli by předskočit Leicester a Tottenham. Jo. Oba dva. A West Ham. No dobře, ale tak West Ham nepočítám. Já si nikdo, že příští rok to udrží. Nebo já to teda s tím nepočítám. Už tam Lingard nebude. Takže, ale ne, jakože tam West Ham jako nepočítám. Podle mě to byl takový výstřelek jako letos. Ale velmi rád bych se pletl, ale nevěřím tomu příští rok. Alex Krále vynese do výšin. No, jest. Takže nevím, za mě jako 6. místo by byl úspěch. Že 6. místo by bylo úspěch pro Arsenal, jo, v další sezóně. No, podle mě asi jo. OK. Nebo jak to vidíte vy, jaký ty očekáváš, Vlko, jakože, nebo co od toho očeká, co by byl pro tebe úspěch v Arsenalu? Akože, keby skončili 6, ja by som si povedal, že ok sezóna, ale myslím si, že majitelia sú vždycky takí trošku, že očakávajú viacej a dobre, ale nemajú také, teda nemajú také, že reálne vyhliadky a proste keď Arsenal skončí, ja neviem, minulý rok neviem, koľko skončili, ale tiež to bolo okolo nejakého 6. miesta, možno Jara to bude vedieť, koľko skončili minulý rok. Ja takto z hlavy neviem, ale každopádne vieš, už keď skončíš minulý rok na nejakom 8. mieste alebo nejakom 6. teraz si 8. ďalší rok 6. No, tak proste to už je zle. Vieš, už logicky proste musíš hľadať zmenu. Hoci ten tým reálne nemá na vec, hraje, poviem si, to na čo má, ale tá zmena už príde podľa mňa. Že Arsenal musí ísť vyššie. A dobře, a co by si bral ty ako úspech? Boj o Ligu majstrov. Ty si blázen. To je... Tak nejaký reálny, bo neviem, že sa musí kvalifikovať, ale aspoň, vieš, aspoň tam byť niekde. A teraz boli úplne, vlastne do konca sezóny, neby toho skvelého záveru, tak boli úplne akože mimo boju Ligu majstrov. Nakoniec skončili 6-bodová strata na Chelsea, ale to iba kvôli tomu záveru, ale
reálně tam celý čas neboli. Tak hele, nevím, jakože jestli bude Arsenal bojovat o ligu mistrů. To nevím, že bude. To nevím, že bude, ale chápeš, že z pohledu tých majiteľov určitě je to ich ambícia. Prostě keď to Arteta nedoručí ďalší rok, alebo že behom sezóny hneď v oktobri, novembri budú úplne niekde na spodku. Proste čau Arteta. Tam, akože podľa mňa už horší ako 8 si Arteta nemôže dovoliť skončiť. No to ne, to ne. To horší ako 8 určite a ne. Ani 8. No a za mě jakože kdyby byl 7, tak je to podle mě OK. Já si nemyslím. Ale jakože kdyby skončil 6. nebo dokonce třeba 5. tak jako překvapilo by mě to, ale byl bych za to rád, protože byla by nějaká změna a já určitě, jak jsem říkal už na začátku, tak já chci, aby Arsenal byl jako vejš. Ne zase tak vysoko, aby byli u United, ale klidně, aby byli před Liverpoolem nebo před Chelsea, tak já bych byl jenom rád, jenom tomu nevěřím, že se to stane. Mm-hmm. A je podle těba dobré, že Arteta ostal v Arsenale? Jo, já bych ho určitě neměnil. Stop pro. OK, Jara, aký máš na to názor ty? Protože fanoušikově už často volají po změně, hlavně teda v tom decembri, tam to bylo velmi intenzívné, potom trošku do maja se to uklidnilo, ale jako to vidíš ty s Artetom, že má tvoju důvěru? Tak zatím určitě důvěru má. Nemyslím si, že úplně zatím jako by ukázal všechno, prostě co v něm je. A jak jsem říkal vlastně minule, tak opakovaně přestupují po nějakém prostě tom rozhovoru právě s Artetou. Jo. A ať už je to vlastně Party nebo hráči mladší, který Arsenal nakoupil v průběhu sezóny a připojil se postupně z toho A týmu, třeba například ten Omar Rekik, je toho jenom víc, takže já si myslím, že určitě neukázal zatím všechno z toho svého potenciálu a zatím to vypadá tak, že si zajímavě čistí ten jo, zbavuje se těch průměrných hráčů, Mustafi, Luis atd. Vlastně teďka má odejít i ten Šaka. Odcházejí prostě hráči, který podle jeho nejsou prostě nějaký jako podle jeho filozofie, Guendouzi, Torreira, odcházejí mladí hráči, kteří podle něho nemají nějaký potenciál. Jo, Nketiah odejde, další hostování, asi poslední by měl dostat Nelson, plus teďka vlastně udělal velkou čistku v tom B týmu, odkaď po vlastně nějakém rozhovoru s ním Arsenal už jim 4 nebo 5 mladých hráčů, kterým jasně řekl, že prostě nemají budoucnost v A týmu. Jo, takže z toho pohledu určitě si myslím, že něco jako lepšího přijde, snad se blízká na ty lepší zítřky a zatím jsem určitě pro to, aby tam Arteta zůstal. Jamal, čo ty očakávaš od Artetu v ďalšej sezóne? Pretože ty si povedal, že ak by skončili 7, tak proste neudrží si to miesto. Ja určite by som chcel a myslím si, že ten tým už je tak akože poskládaný s tým, že s ktorými menami, čo už čítame, že sú sice nie oficiálne, ale že už sú ako dohodnutí a ešte v ďalších dúfame, že prídu do toho týmu, že ten tým má maličký kúsok k tomu, aby bol konkurencieschopný tým, ktorý tento rok skončili pred nimi. A takže verím tomu, že pokiaľ táto vlastne prestupová sezóna teraz letná dopadne dobre, tak z toho našeho mohli by skončiť zase 8, 7, 6. A sa to úplne v kľude fakt rýchlo môže zmeniť na to, že počkaj, OK, ale tak ten Arsenal by možno mohol skončiť akože na to štvrté miesto napríklad. Aj keď teraz to vyzerá nereálne, ale verím, alebo dúfam zároveň, aj v to verím, že po
po tom, čo všetky prestupy skončia, že by sme mohli byť oveľa, oveľa viacej konkurencieschopní. Takže, takže tak. A dám taký akože úplne, že scenár vymyslený. Arsenal skončí, poviem to, šiestý, bez trofeje, bez nejakého úspechu. Bude mať Arteta nejakú tvoju dôveru, alebo myslí si, že to ustane? Že bude to úspech? Lebo Luky povedal, že keď skončia šiestý, je to úspech. No, úspech by som to nebral. Nebral by som to asi ako úspech, ale bral by som to ako krok dopredu oproti tejto sezóne, pochopiteľne, ktorá skončila. Pretože túto sezónu sme neskončili na žiadnom mieste, ktoré zaručuje pohár. To znamená, že pokiaľ v budúci rok by sme skončili na takom mieste, tak je to krok dopredu. A Arteta by mal tvoju dôveru teda? Hej, pokiaľ budeme hrať stále, pokiaľ dosiahneme na pohári, tak samozrejme ešte záleží, ako bude vyzerať hra a ako sa bude dariť v domácich pohároch a ako k tomu všetkému pristúpime. Tak, ale pokiaľ skončíme na mieste, na miestoch, ktoré zaručujú pohári, tak áno. OK, OK. Veľmi, veľmi máte zaujímavé názory na toho Artetu. Ja by som s tým už nesúhlasil. Podľa mňa, ako náhle bude Arsenal v polovici sezóny niekde okolo 8. tak Arteta letí. No. Neviem, ako, myslím si to osobne ja. Nie som takýto pozitívny ako vy. Takže asi toľko. Ešte taká jedna otázka, Jaro, na teba. Ak by si niečo mal vytknúť tomu Artetovi, viem, že už si rozprával, že tí hráči, ale je tam ešte niečo, čo ťa nebaví? Pretože ja keď som sledoval Arsenal, dajme tomu do toho decembra, tak to bola akože doslova tragédia. Ide to všetko na jeho triko? Lebo on napríklad často preferoval napríklad v úvode Williana. Ten hral non-stop, hral katastrofálne a aj tak hral. Smith Rowe dostal reálne šancu až niekedy koncom decembra a práve vtedy začala tá jeho šnúra tých víťazstiev, respektíve dobrých výsledkov. Dovtedy to bolo bez myšlienky, pomalé, nudné, o ničom. Že niekedy mi príde tak, že Arteta strašne neskoro urobí nejaké rozhodnutie. Neviem, čím to síce je, či je to tým, že je nejaký mladý, neskúsený, ale nejako tak pomaly to všetko ide, že povieš si už pre Boha veď zmeňme to a on to zmení o 2 mesiace. Tak sú tam určite, že veci, jak si říkal, ta rotace a ta prostě nějaká reakce na ty špatné výkony přichází dost pomalu. Těžko říct, jestli to je tím, že to nemůže prostě přes svoje ego překousnout to, že prostě ten jeho plán nevychází, nebo nevidí prostě, že ten problém je zrovna v tom, že právě tam dává Liena nebo Bejerina, který odehrál vlastně velkou část sezóny, jo, nastupoval v základu až prostě po nějaký době, že se to začne nějakým způsobem měnit. Tohle je určitě věc, na který by měl zapracovat. Dopadne všechno toho, čem se píše, tím, že vlastně udělá ještě radikálnější čistku toho kádru, odejdou prostě jak Bejerin, Willian, tak prostě další ty průměrní hráči a nahradí to hráči, který si on sám prostě vybere, a přičemž to nebudou hráči typu prostě Willian, další 35-letý borec, co chce vyhrát Ligu mistrů, ale tohle to je takové, vlastně my jsme se o tom bavili minule. V té druhé půlce sezóny na to nějakým způsobem navázal líp, trošku tu rotaci a tu reakci na ty špatné, ty horší výkony jako zlepšil, ale pořád to nebylo úplně do pravýho ořechový. No. Prostě některý ty hráči si myslím, že tu šanci měli dostat dřív a měli šanci víc. Ať už je to prostě Saliba nebo kdokoliv jiný. OK, chápem. Poďme na hodnotenie posíl. Veľa hráčov sme už vymenovali. Luky pochválil Gabriela s Jamal. Gabriela takisto pochválil Gabriela aj Jamal. Williana sme už nejako rozoberali. Myslím, že to nemá nejakú cenu ani význam o ňom ďalej rozprávať.
Čo ma zaujíma, je napríklad Thomas Partey, ktorý stál veľmi veľké prachy, 50 miliónov, vieme, že je tam zarátané aj to hosťovanie Torreiru, ktoré Atletico samozrejme nevyužije. Čo tento hráč? Lebo ja osobne ho radím medzi najväčšie sklamania určite tejto sezóny Premier League. Borec proste prišiel do stredu zálohy, mal tam urobiť nejaký rozdiel a ku všetkej úcte za mňa Šaka ďaleko lepší ako tento futbalista. Takže Jamal, ako ty hodnotíš Partey v strede zálohy? Za takéto prachy kvalitný futbalista určite, ale nejakomu to aspoň podľa mňa nešlo. Neviem, ako to vnímaš ty. Já to vnímám tak, že přesně, je to kvalitní futbalista, ale takisto jako doktory, například jako prostě ty trenéry nebyli schopni navázat na ty podmínky, v kterých Wenger fungoval, tak si myslím, že aj doktory dobrý hráči, kteří například přijdu do Arsenalu, jako je například Partey, tak je potom vlastně možno trošku zaskočený celkovým tím nastavením toho klubu a tou kvalitou a není sám schopný to pozdvihnout. Takže v úvodzovkách on si odkope to svoje, vieš, nemôžeš mu povedať, že to je proste prepadák, ale proste človek určite za tie peniaze a s hypom, ktorý prišiel, tak by čakal o trochu viacej. Ja si hovorím, že to možno ešte len bude vidieť. Takisto ako Pepe sa pomaly zdvíhal, tak verím aj Partejovi, že sa tiež ešte zvihne. Tak dodám, že podľa mňa osobne môj názor je, že ak hráč stojí ako PP 80 miliónov a Partey stojí 50, tak je síce fajn, že sa zdvíhajú akože postupne, akože PP fakt išiel trošičku nahor, ale keď si vezmeme rozpočet Arsenalu, tak nie je veľmi veľký a už keď utratia veľké prachy za nejakého jedného futbalistu, tak ja osobne by som očakával, že ten hráč proste tam ten impact bude mať okamžitý. Ale to je len také taký môj názor, neviem, ja by som osobne nechcel kúpiť hráča za 50 miliónov a aby som rok a pol čakal, že ten hráč bude hrať dobre. Luky, neviem, ako to ty vnímaš, že Partey 50 miliónov, najväčšia investícia suverejne minulého roka a proste prínos, dá sa povedať, že nikde. Ako fakt, za mňa Šaka lepší. No. A to je vyhadzovaný už 2 roky. Jo, hele, souhlasím s tým a ja si furt stojím za tým, co som říkal na začiatku sezóny, že Arsenal potřeboval kreativního záložníka a Partey nebyl řešení. A ve finále se to pak jakoby i ukázalo. Ok, nebyl řešení, ale výkony si očekával, že bude mít asi dobré, ne? Partey je vynikající hráč, aspoň bol. Ne, neříkám, že je špatný. Je to kvalitní fotbalista a já mu věřím, že pro Arsenal jako bude ještě úspěšný nebo bude důležitý. Ale prostě špatný jako výběr hráče, no. Za mě... Když tam máš vedle sebe Šaku s Partejem, chybí ti tam prostě někdo, kdo OK, potom od konce roku to tak nějak zastupoval s Mitrou, ale chybí mi tam víc někdo kreativnější, no, kdo ti... Ako s tím určitě souhlasím, ale od Parteja se očekává, že tam bude nějako běhat, věš, nějaké ty souboje vyhrávat. No, tak to on zase jako běhal, to je, že by... No jo, ale jako... prostě ani v tom, co je dobrý vlastně robil, nemusíme se bavit o tom, že typologicky tam nesadol, jakože že jsme chtěli kreativného hráča. Partej bol výborný v Atletiku, robil tu svoju robotu, v které je dobrý, ale podle mě ho nerobil ani z 50% v Arsenale, tak čo, chápeš ma? Jo, že ani to v tom, co je dobrý, nerobil hele, to takto, jako mal. To souhlasím, to je jako jednoznačně, jako určitě je to zklamání, to je jasný. Já jako to 100%, jenom za mě už to byl na začátku špatný výběr. Samozřejmě. Ne hráče, ale typologicky fotbalista. To určitě souhlasím, že tam prostě, já bych těž šel po typologicky jinom fotbalistovi, ale vravím, že už keď koupíš nějakého takého hráča, tak by si čakal, že aspoň v tom, čo on je dobrý, bude predvádzať tak, ako čakáš, vieš, za takú tú cenu. No jasne, takže... určite, to je jasné, súhlasím. Jara, ako to ty vnímaš, Partey, 50 miliónov a tie jeho výkony? Tak určite není to, sme od neho očakávali všichni, je to, dá sa říct, i sklamání, ale ja si myslím, že je dôležitý sa na to podívať taky trošku optikou tých hráčů. Že on tam přišel jako neskutečný prostě hráč, v Atletiku byl úplně dokonalej a samozřejmě, když přijde do takhle týmu, který je, můžeme to říct, že prostě je ve sračkách, jo, takže ty hráči teoreticky se dá říct, jako jsem zbožně zhlíželi a i prostě co se tak jako dostává prostě do těch
do těch médií, tak ty hráči ho tam berou opravdu hodně dobře. Ne tak, jakože by prostě přišel teďka zrovna, že je to prostě nováček, jo, jako stabilního člena toho kádru a má tam dost jako neochvět. A tím, že prostě oni pořád tak nějak očekávali od něj něco, co prostě on nemůže nabídnout. Jak jste říkali, prostě měl přijít kreativní záložník. Ano, je to pravda, ale přišel Party a bohužel nepracoval s tím tak, jako že ten kreativní záložník, ale pracoval se s tím tak, že on, když prostě to nemá, takže to prostě všechno on udělá. Jo? Prostě přišel hráč za velký prachy, tak no prostě ať si platí tu svou cenovku. Jo, takže myslím si, že tohle to byl taky jako dost velký problém, ale zase říkám, v té druhé polovině se to ustálilo, dostali jsme tam kvalitního záložníka a pak už ten podřek tam v té záloze fůbekolí. Jo, tam, když prostě tam se o tu pozici toho kreativního záložníka stavil Jan, tak je to pak těžký, že to asi pochopí každý. A víc teda dost ho ještě, že opak ho limitovali ty zranění a než prostě se člověk dostane do té formy, několikrát, že musel se znovu dostávat prostě do formy fyzičku, musel znovu nabírat několikrát, jo. Takže to taky člověka dost zabrzdí. Mm-hmm. Přesně tak. Já s tím souhlasím, protože jakoby dneska se strašně moc kouká na tu cenu, všichni cena, ten je drahý, tak bude dobrý, ale to můžeme vidět na několika případech prostě i třeba, já nevím, v Chelsea, když všichni, hej, Werner, boom, a co udělal, víš co, anebo potom další hráči jako koukne, já použiju zase Chelsea, ale jako to nemyslím nějak špatně, ale jaký hráče Chelsea měla, Salaha, De Bruyneho, Lukaku, víš co? A všechno jsou kvalitní hráči, ale prostě ty okolnosti v ten daný moment v tom daném klubu jim jako nenahrávali prostě do karet, víš co? Takže to, že jeden rok v klubu, který se rozvíjí, nenaplní maximální svůj potenciál, si myslím, že není zas tak hrozný, když vlastně třeba ten trenér si ho přivede s tím, že s ním počítá jako na dlouhodobý projekt, který se teprve vyvíjí a musíš přesně udělat tu čistku do nízmu hráče, který ho ještě pozvednou a tohle. Plus ta cena mu dala ty expectation, který to očekávání i za toho kreativního záložníka, který ale on jakoby nemá takhle fungovat, že jo? Takže to je potom jakoby, já bych sem jako neřekl, že to je brutální zklamání v rámci okolností, který v tom klubu jsou a ještě s těma zraněníma a tím vším, co je jako okolo toho. Takže za mě jasně má větší potenciál, jasně mohl zahrát líp, ale určitě bych sem neřekl, že hrál prostě na 50% toho, co může zahrát. Myslím si, že v rámci možností, který v tuhle chvíli měl, spoluhráči, zranění, všechno takhle dokola, tak si myslím, že hrál, já nevím, plásnu, třeba 70, jo, ale určitě by se mu to nedával jako na polovinu toho, co mohl. Jakoby zase tak jakoby velký zklamání to jako nebylo. Takže od 1 do 10 by si mu dal 7. OK, já by som bol kritickejší, jo, o dosť, no, ale V rámci toho rozpoložení toho týmu a všechno, jo, protože jeden hráč neudělá prostě tým. Přivedete do Arsenalu teďka Ronalda a Messiho a uvidíte to. Víš co? Mm-hmm. Prostě to ti neudělá jeden tým. Jakoby jeden hráč ti neudělá. Roncek, jo. Ještě jdou? Kdo? Jo, tak ty vole, Roncek ti tam sypal góly s Rabiotem a s Remzím, ty vole, a s Bernardeským za sebou. Ale jako chápu, ne, ten point je samozřejmě jako správný, ale zrovna jako Roncek měl úplně šílený tým teďka letos Juventusu. A vlastně i Messi v té Barceloně teďka, no, že ty týmy jako, nechci říct, že nebyly daleko od Arsenálu, ale jakože
ať už Barca nebo Juventus, tak byli jako extrémně jako dole a brutálně to stalo jak na myslím, tak na Ronaldovi. No. Jako, chápu, že typologicky Partey tam asi nebude rozdielový hráč, ale ja osobne, keď dám za hráča 50 miliónov z 80, ktoré investujem, tak očakávam, že bude hrať aspoň kvalitatívne ten post, ktorý má, poviem to, ako jeden z najlepších hráčov Premier League. A to sa za mňa absolútne nedialo. Pretože ak ho hrá tam ako nejakého klasického stredného záložníka, tak do prvej peťky, a to vynecháme tých ofenzívnych, hej, tých Bruno a Kevino, tak proste Partey nie je ani v prvej 15-ke. Určite nie. Takže neviem, za mňa sklamanie teda veľké. Neviem, že som čakal 10 asistencií a 15 gólov, to určite nie, ale čakal som, že tie výkony budú ďaleko lepšie. Môj taký názor, ale poďme kľudne ešte, poďme ďalej, Luky, ty si už načrtol situáciu so stopérmi, bavili sme sa o tom Gabrielovi, ďalej tu máme Roba Holdinga, Chambersa, Pabla Mariho a práve Salibu. Ako vravím, je to nákup Emeryho, stál nejakých 40 miliónov, stabilná súčasť Nice od tej polovice, od toho januára, hráč sezóny. Nice nemalo nejaký špeciálny rok, skončili myslím 9. alebo 8. Hej, že niekto si povie, no tak hraje v Nice, tak bol tam dobrý, OK, ale že na Arsenal nemá. Potom sa pozrieme na Arsenal, zistíme, že Arsenal skončil 8. síce v inej lige, ale tiež nemal nejaký špeciálny rok. Ak má hráč 20 rokov, dokázal hrať v 18 vo Francúzsku, aj po tom hosťovaní presvedčil, nemal by dostať konečne priestor. Luky, ja viem tvoju odpoveď, ale chápeš ma. Kámo, tu šanci měl dostat už dávno. Už potom, co prostě v Saint-Étienne měl výbornou sezónu, pak teda potom takovou průměrnou, ale šel hostovat. Ta byla průměrná. Pořád, no dobrý, byla průměrná, ale kdy měl v historii své kariéry Pablo Mari průměrnou sezónu? Nikdy podle mě, nebo někdy, když mu bylo 16 ještě. Ten borec, ty vole, tam hrál někde v Brazílii, víš co. Mm-hmm. Na pláži, víš co. Takže jako, kdy měl Chambers průměrnou sezónu? Když má 18. Já si nepamatuju, to možná. Kdy měl Holding průměrnou sezónu, kdy měl David Luiz průměrnou sezónu. A dostaneme se k tomu, že nikdo z těch hráčů, kromě Gabriela, neměl ani tu průměrnou sezónu. Takže i když měl Saliba tu druhou sezónu průměrnou, a další věc, bylo mu kurva 19, ty vole. A prostě koho jiného tam chceš dávat než někoho mladýho, zvlášť v momentální situaci Arsenalu, kdy to prostě tlačíš na to, na tu dlouhodobou věc a i do budoucna, protože víš, že momentálně stejně jako o tu ligu mistrů bojovat nebudeš. Takže to je jako úplně jakože až skandál bych řekl, to je úplně. Mm-hmm. To je nemožný koupit hráče za taký prachy. V takovém věku, když dal Arsenalu přednost před fakt velkýma klubama. A v také situaci finančné, jako má Arsenal, ale toto ještě doplním. Jo, je to úplně crazy. Jako a představa, že by po tom, jakou měl teďka polovinu sezóny, že by znova nehrál, tak je Arteta úplnej magor. Ale že úplnej magor. A názor na to že vlastně údajně nie je... A názor to na to, že to nie je jeho hráč? Vůbec mě nezajímá, jestli jeho hráč nebo ne. Není žádný důvod, proč by neměl být jeho hráč. Arteta chce hrát nebo chce rozehrávat z obrany. Saliba má výbornou rozehrávku. Jediný co, tak co se týče soubojů, OK, nemusí tam být nejsilnější, ale to je věc, na který se dá zapracovat. A v momentě, kdy seš jeden z nejlepších ve Francii, tak určitě nebudeš nejhorší v Anglii. Dobrý, nebudeš v té Anglii tak dominantní jako ve Francii, protože ta kvalita ligy je samozřejmě jinde. Určitě, ale ano. Určitě tam budeš obstojný, minimálně obstojný, s tím, že máš obrovský potenciál, když nabereš svalovou hmotu, dostat se na tu špičku. Takže jakýkoliv řeči. Já bych pochopil, kdyby tam měl Zumu. Kdyby tam měl Zumu a řekl, že Zuma není jeho hráč, nebo Smalling není jeho hráč. Prostě borci, co do toho pořádně jako nekopnou. Do toho ti skočím, ale stále jsou mladí a mají 19 a vedia se ještě v tomto aspektě zlepšit. Kdo? No například, kdyby mal jakože typologický hráč, že ak by to bylo aj ten Saliba, ten Zuma, ale má stále 19 roku, tak víš na tom pracovat, podle mě stále. Chápeš? Kámo, víš, ale Zuma se nikdy nezlepší, takže ale já asi... Víš, jako to myslím, no, ale... že kdyby typologicky mu tam nesedil, tak víš s ním pracovat, lebo má iba 18-19 roku. Jo, souhlasím částečně, ale v tomhle případě bych to akceptoval. Že kdyby tam byl 18-letý Zuma, který je obrovský, ale když mu míč prostě nahraješ, tak ho nakopává maximálně dopředu, tak bych pochopil, proč ho tam nechce a pochopil bych, proč není ho hráč.
proč Saliba není jeho hráč, absolutně nechápu a vůbec to nedává smysl, protože on je přesně ten typ hráče, který ho on chtěl. Mm-hmm. Nebo se naprosto přesně. Souhlasím, no. Takže tohle je totálně mimo, to jsou nějaký osobní ego věci a někdo někomu něco řekl, druhýmu prostě ty vole se postavili vlasy a už tam je zase to ego, se kterým mají prostě lidi problémy a nedokážou se přes ně přenést a ve fotbale to platí čtyřnásob. Jamal, ty a Saliba, chápeš tomu rozhodnutí, nechápeš, protože teda my se bavili, že Partey stal 50, hrává, dostal nějakou šancu, Saliba stal o 10 méně, ale on ještě neodohrál ani zápas za Arsenal. U Saliby vůbec nechápu, co se děje. Jsem spíš jako... spíš jako zvědavý, jako člověk pořád na různých forech prostě čte různý domněnky a přestupový fámy a tohleto, že kdo kam půjde. Já jsem kromě Marseille, že by si šel vlastně za Gundákem do Marseille taky, tak jsem ale zároveň i četl, že tu šanci v preseason prostě dostane. Já jsem zase do toho skočím, já jsem čítal, že Marseille je už skoro jakože potvrdená vec. Dneska som čítal tie správy, že vraj už je to skoro tutovka. Oficiálne to nie, ale vraj je to veľmi, veľmi, veľmi blízko a má ísť o hosťovanie ďalšie. Takže... Ja ešte vám do toho môžu trošku vtočiť, no? Tak tá informácia o tom Marseille je aktuálnejší. Ono dřív je to tak, měl dostat šanci společně s Mavropanosem a ještě s někým, ale Mavropanos teďka vlastně odešel do Stuttgartu nastálo a Saliba i podle Fabrizia by mělo odejít hostování do toho. To už je skoro jakože potvrděná věc. No. Přesně tak, přesně tak. Zároveň si člověk říká, jako jestli když on si teďka vybral toho Bena Whitea, má tam toho Gabriela, vytvořit takhle. Do toho tam má Marího, který když nastoupil, tak nehrál špatně. A ještě tam má Holdinga a Chamberse, tak jich tam má prostě dost. A teďka vzít jako mladýho kluka, i když je prostě sebelepší. Já jenom jako koukám spíš, jak spíš se snažím teďka hodit další úhel pohledu na to, chápem. Že by jsem s tím jakoby úplně souhlasil. Tak si říkám, hele, mám tady mladýho hráče, mám ho podepsaný na moc let, můžu za něho vyinkasovat aspoň nějaký peníze zpátky a posílat ho do lepšího a lepšího klubu, což se přesně, že ho stalo. Teďka byl v Nice a teďka půjde do Marseille, jestli to teda jakoby tak dopadne, což je prostě zase o krok vejš. Takže on se pořád jako zlepšuje, samozřejmě z našeho pohledu fanoušků si říkáš jakoby hej, co se tady děje, nechápeme to, zároveň oni za to můžou mít aspoň nějaký peníze, zase, to nedává úplně smysl, jestli tenhle rok už dostali mega moc peněz na přestupy, zas na druhou stranu je asi jistější si vzít, koupit, i když za ranec, ale prostě tady Bena Whitea, který je už... jak to říct, jak se to řekne správně. Odzkušený Premier League. Přesně tak. A třeba mu sedí, třeba je to fakt jako teda typový jeho hráč, a nebo použiju Salibu, který teda není můj typový hráč, ale je teda jako mega potenciál. Tak hele, já ho pošlu radši sem, tady si koupím tohle hráče, za rok nebo za dva Holding nebo Chambers nebo třeba Marie půjdou pryč, mně se vrátí Saliba a jsem libový a jsem spokojený. Jakoby dobře, asi nebudou všichni jakoby fanoušci spokojení, ale jestli jemu ten Ben White vyjde a bude prostě hrát dobře a hele, tady prostě po 10 zápasech prvních, to je Arsenal prostě v prvních 5-4 letech, nikdo si na Salibu už ani nespomene, že ho nevyužil, víš co? Mm-hmm. Ale zase taký point na to je zase, že vieme, že Arsenal proste nebude mať až taký rozpočet. 50 miliónov za stopera vyhodiť je za mňa akože veľká suma. Či tých 50 sa zase potom nemohlo radšej dať niekde inde, chápeš? A posilnenie, dajme tomu, ten stred poda. Napríklad, chápeš ma? Že je to 50 miliónov na stopera a ty teoreticky toho stopera v týme máš. Rozumiem. Že či toto nie je také no. Môžu k tomu niečo dodať? No samozrejme. Pojdi. Tady je problém v tom, že jestli se nemýlím, na 5 let smlouvu Saliba.
A teďka, že vlastně on má jeden rok kontraktu v Saint-Étienne, druhý rok kontraktu byl jeden rok nehrál, teda je půl roku nehrál, půl roku byl dnes, teďka třetí rok kontraktu by byl na dalším hostování a zbývaly by mu dva roky do kontraktu. A teďka, pakliže on by okamžitě nezačal hrát a nezačal prostě se nějakým způsobem zamilovávat do toho klubu, jakože sice v minulosti už se ukázalo, že on nejen, že je fanoušek Arsenalu už odmala, ale chce prostě za ten klub hrát. To je sice jeden fakt, ale když on, jestli tam Arteta zůstane, tak když on vidí tohle z toho chování, který prostě mu takhle dává prostě ten trenér najevo od té doby, co on přišel, a jemu zbývají prostě dva roky do kontraktu, tak pak už by Arsenal měl trošku přemýšlet o tom, jestli teda tady asi budoucnost nemá, asi jako by bylo ideální ho nějakým způsobem zpeněžit. A zase se tady dostáváme ke špatným přestupům Arsenalu. A že my tady bychom za neskutečně talentovanýho borce, který prostě měl prostě neuvěřitelnou tržní hodnotu a měl být prostě, že byl v Golden Boyovi, patřil prostě mezi nejslednější prospekty, nejenom jakoby na té stoperské pozici, nejenom ve Francii, ale prostě v celé Evropě, tak tady my si ho takhle tímhle způsobem neskutečně zprasíme. A pak on bude přestupovat neskutečně pod cenou, jenom aby jsme ho prostě nějakým způsobem zpeněžili. Ještě těsně předtím dojde. Mm-hmm. A vyhodili opět 40 alebo koľko miliónov zbytočne, ktorých vlastne sme nevideli ani na ihrisku. Opäť, zvlášť situácii, akú má Arsenal, že on si nemôže dovoliť rozhadzovať, respektíve môže, ale Kroenke tam tie peniaze nepustí a vlastne on pustil 40 miliónov a ani ich nevidíme na ihrisku. Že toto je za mňa doslova mrhanie, lebo takto pre mňa sa ťažko niečo v tom týme vybuduje, keď dáš 40 miliónov a ty to ani nevidíš na ihrisku. Luky, otázka nás... Poď, Jamal, poď ešte kľudne. Já si iba myslím, že u těch 40 milionů zrovna v tomto případě, že to bude také, že by se prostě mohli dostat na nulu, pokud on se při budoucí rok, pokud by došlo na to, že ho predají, tak pokud tento rok Martial zahraje zase super jako v ty předcházející roky v týmoch v Nice a v Saint-Étienne, tak si myslím, že za 20 ho v pohodě predáme a nevím, koliko za ty 3 roky za něho máme na za hostovanie, ale my sme sa zase mohli blížiť k nule a tým pádom by to nebolo až také... Ako že k nule áno, ale keď si vezme, že ak by tam prišiel nejaký iný hráč, tak už 3 roky mohol niečo predvádzať na trávniku a Arsenal nemusel byť tie 3 roky vlastne 40 miliónov ako keby, že investovaných, ale nevidíš z toho nič. Chápeš ma? Ja viem, no. Hej, to chápem. Čiže... Další vec je nejaký... Nebolo úplne akože vyhodené, no. No další věc jsou nějaký bonusy, bonus pro agenta, bonus u něj za podpis smlouvy a tak dále. Nevíme, kolko platili Arsenal plat, či byl vlastně plný plat, alebo nebyl plný plat. No, otázka, ten klub mohl platit jenom nějakou část toho platu. Je dost pravděpodobný, že Nice ani Marseille za to hostování neplatí, protože to, že je na hostování, vůbec nemusí znamenat, že za to hostování se platí. Mm-hmm. Dost často to je tak, že ten hráč jde na hostování a klub hradí čistě jenom plat, ale nic neplatí. Jsou spíš výjimečný případy, kdy hráč jde na hostování a klub dává nějaký peníze za to hostování. Že tyhle případy jsou spíš jako výjimeční, že ve většině ten hráč jde hostovat a ten druhý klub jenom platí ho plat. Takže... A když jde hostovat s potenciálem na prestup, tak většinou se dává nějaká čiastka už. No jasně. A tam je potenciál. No právě, ale to není případ Saliby. Samozřejmě, že ne. Čiže, rozumím. Luky, otázka na teba. Rozhodne Ben White je fantastický stoper, má stále iba 23 rokov, je to Angličan, dokáže skvelo driblovať s loptou, vyvážať ju, veľmi dobrá práca s loptou, fakt na toho pravého stopera, pretože vieme, že Arsenal hraje na troch, keď sa rozohráva, že Šaka chodí na toho ľavého stopera, že ako dokonale tam bude podľa mňa pasovať. Otázka, že kúpil by si v situácii Arsenalu stopera za 50 miliónov? Bena Whitea, keď máš týme Salibu? No jasně, jako to je úplný úlet, ale že úplný úlet. Jako Ben White je skvělý. Já už před minulou sezónu jsem ho doporučoval, že bych ho chtěl do United. Mm-hmm.
A mně se fakt Ben White hrozně líbí. Je to skvělý stoper a fakt je kvalitní. A není to, za mě to není jako přehypovaný Angličan. Ale ta cena je úplně úlet. Ale jakože úplný úlet. To jako 50 mega je fakt hrozně moc. A další věc je, že Arsenal potřebuje investovat zase jako úplně někde jinde. Že jasně, potřebují toho stopera, ale toho už mají v Salibovi. A za mě mnohem rozumnější by bylo nechat na tom stoperovi Salibu a investovat to do zálohy. Investovat to právě konečně do někoho toho, kdo bude moct hrát vedle partie. No. Mm-hmm. To by bylo moje řešení, ale samozřejmě jakoby... Ako za mě ideálně je kúpiť Bena Whitea a aj tých ostatných hráčov, je to úplne ideálny scenár, otázka je práve ten rozpočet Arsenalu. No jasne, to je ako veľký otazník, že jo, tam proste, další vec je pravý back, že jo, kdo bude hrať pravýho backa, Cedric, ty bol, sorry, ako. No, tých postov je veľa. No, a to je práve to, za mňa v momente, kdy máš týmu Salibu, tak ako, sorry, ale stoper není ten post, ktorý bys měl řešit. Maximálne, co bys měl řešit, že ty ostatní jako jsou mimo. Takže bys měl řešit někoho, koho koupíš na post číslo 3. Mm-hmm. To je podle mě jako něco, co bys si mohl řešit být Arsenálem. Mít základu Salibu s Gabrielem a řešit někoho, kdo bude trojka, protože Chamberse nebo Holdinga nebo Mariho, to asi nejsou bojovat o ligu mistrů. Tak jako bojovat s těma hráčema jako prvníma náhradníkama na stopera. Jako podľa mňa úplný úlet. Ako vrajím, za mňa je kľúčový rozpočet. Ak tie peniaze sú, no, tak kľudne Bena Whitea kúpme, ale ak to máme nejaký obmedzený rozpočet, riešme to, čo nám horí jako... možno viacej. Taky, ale i kdyby toho Bena Whitea kúpili, tak absolútne žiadny smysl nedává posílat pořád Salibu pryč. Pretože i kdyby bol první náhradník, tak pořád ho odehraje raketu. A v ten moment bys měl 3 jako výborný stopery a místo toho ti tam bude se motat Chambers s Holdingem, kterým je už 9 let, jim je 19. Jsou věční talenti, za chvíli bude 30. U Bena Whitea by jsem akorát jenom řekl, že co jsem četl, tak on je dost variabilní a že je dost schopný hrát právě i beka. Takže že prej jako do něho jako vlastně investují, protože není schopný hrát jenom jakoby stopera, anebo stopera v té trojici, ale že je schopný hrát i beka, kdyby bylo potřeba. A i defenzivního záložníka, len dodám. Toho vlastně hrál i v Brightoně. Právě. Jako jo, dokáže tam zaskočit, ale v 99% tam hra nebude. No jasně. Ale jako dokáže tam nějakým způsobem zaskočit, což OK, cool, ale jako to, že za sezonu 3x nastoupí na pravém backovi, by podle mě ho neměli upřednostnit před Salibou, no. Mm-hmm. Jara, jako to vidíš ty, že investoval by si do Bena Whitea, máš týme Salibu a máš rozpočet jakože malý, že už ti prostě nedostane veľa prachu na kvalitné posilnenie iných oblastí? No s tým rozpočtem je to vlastne... Samozrejme, to špekulujeme. Vlastne ...přestupovýho období vyšla na jeho informace, že údajne by měl vypustiť nechci na přestupy, to by měla být až do 250 milionů. Údajne. Yes. Jo, tak v tom případě samozřejmě OK. Jo, ale samozřejmě nevíme, jak moc je ta informace, že jo, samozřejmě pravdivá. Jo, to můžeme se jenom v tomhle tom domnívat. My jsme teďka přivedli, nebo ještě to není oficiální, ale přišel backup za Tierneyho, Nuno Tavares z Benfiky. Přišel Albert Lokonga vlastně z Anderlechtu do středu zálohy. Přesně tak, kapitán Andro. A teďka vlastně má přijít i ten Ben White, který vlastně už Brighton schválil těch 50 milionů i s bonusama a Ben White tam souhlasil na ten přestup k nám. Takže tohle je teda ta jedna část a s tím, jak prostě se Arsenal
zatím prezentuje, si myslím, že nebude jako končit u prostě Bena Whitea. Takže si myslím, že prostě ty peníze tam budou. Jo? Plus probíjistka toho kádru odejde prostě Šaka, Torreira, Nketiah a další a další. Že i kdyby prostě ten rozpočet nebyl tak moc velký a musíme samozřejmě počítat i s žalostnou přestupovou hráčů Arsenalu, tak nějaký ty finance tam budou a myslím si, že ten White pakliže opravdu přijde, tak určitě nebude poslední letní posila naše. V tom případě, jako vraví, že keď tam ty prachy budou, tak já s Benom Whiteom měl absolutně žádný problém. Vychádzam skôr zo skúseností z minulých rokov, že vždy to bol maximálne jeden veľký prestup a potom hráči zdarma alebo nejaké malé prestupy. Čiže ak je tých prachov viacej, ja som otvorený stopérovi, pretože riešime to dlho, že Arsenal proste nemá tú kvalitu na tom stopérovi ani v zálohe. Čiže ja s Benom Whiteom nemám absolútne žiadny problém, ak tie financie sú. Ja vychádzam z toho, že doteraz veľmi neboli, a vyhadzovať 50 miliónov na ten post, ktorý nie že by nehorel, ale horí menej ako nejaké iné, mi príde ako blbosť. No tak jako ja určite souhlasím, ale myslím si, že je dosť dôležitý, že to úplne nehoří, ten post toho pravého obránce za Vejerina. Jo, my tam nejen, že nemáme vlastne náhradu, ale nemáme ani nikoho, jako, kdo by tam nastupoval. Protože sice, když Rick není kvalitní hráč, tak teďka v určitých zápasech odehrál zápasy. Ale není to hráč, na kterého by se člověk mohl spolehnout. A to samý Bejery. Jo? Takže to jsou prostě, jak to máme teďka v akademii a hráči na hostování, myslím si, že tam je jeden zajímavý pravej back, jestli se nepletu, Jordi Osei Tutu, myslím, že to je Jamal Ví. Osei Tutu to jméno už jsem četl, ale já si ani nejsem jistý, jestli ho... On je na hostování teďka, ale nevím kde. On už byl v Cardiffu, ale měl se vrátit. To nebylo dvouroční, jestli se nepletu. Takže právě o tomhle teďka přehled nemám, nevím, kdy se bude vracet, no. No tak teoreticky řekněme, že tohle to bylo jako, ale pořád je tam prostě nějaká plonková pozice, že jo. Mhm. Jakožto tenhle ten post. Tak pravý back je určitě jedna z těch povinností, z těch věcí, čo horí naviac. Inak, čo týka toho kádru Arsenalu, tak vieme, že odchádza David Luiz. Dani Ceballos skončí to dvojročné hosťovanie, zrejme ho teda Arsenal nepodpíše. Hosťovanie nepredĺžil, respektíve nepremenilo sa na prestup ani v prípade Odegaarda. To vám asi trošku uškodilo to, že odišiel Zidane, pretože inak by bola veľká šanca, že Odegaard podpíše Arsenalu. Jamal, ako to inak hodnotíš, to hosťovanie Odegaarda, že prijal si, aby zotrval, alebo si s tým OK, že odchádza? Ja som... Asi by som bol radšej, keby ostal, ale zároveň som dosť zvedavý a otvorený aj dákým iným. Ale musím povedať, že Odegaard sa mi veľmi páčil, pretože spôsob, akým dokázal napadať a stále byť aktivný, stále sa pohybovať, jeho práca s loptou bola fantastická, tak to bolo super sa na to pozerať. Zároveň hovorím, no není hráč, no, takže není náš hráč, takže let's go do koho iného. Mm-hmm. Luky, dokáže to Arsenal utiahnuť iba so Smithom Rávom na pozícii tej desiatky, alebo je ten post toho ofenzívneho záložníka kľúčovým taktiež popri tom pravom bekovi? To je právě to, že už se bavíme asi o pátý pozici, která je klíčová. Tak je jedna z těch nejklíčovějších. No, za mě jo, ale... Jako za mě je priorita pravý bek a střední záložník. Klasický střední záložník, alebo ten právě... Klasický.
No, někdo, kdo bude hrát vedle Partey v základu. To je pro mě jako ta největší priorita. Rieši sa Ruben Neves? To by ti sedělo? Teoreticky. Proč ne? Mm. A ta desiatka si s tím OK. Smith Rau jediný na tomto poste. Tak jako samozřejmě, že by bylo lepší to nějakým způsobem posílit, ale kdybych si měl vybrat, jestli klasického středního záležníka, dejme tomu toho Rubena třeba, a pravýho beka, tak to jsou pro mě dvě priority. A nepřišlo by ti lepší nechat si Šaku, hrát to vedle s Partejom a koupit radši desiatku? Já bych v první řadě nebral toho stopera. Tak stopera jakože neriežme, stopera neriežme. Jo, zkus se odprostit od toho, že dáváme jo. 50 mek za stopera, ale zkus se... Právě, ale... No právě, ale... Máme to 50 na ty přestupy. Teoreticky. To nevíme, ale jakoby... Tak jestli tam je 250, tak se klidně koupíš jiný 3. No to je jasné, ale chápeš, Mač, ti fakt přijde ten klasický střední záložník jakože kľúčovejší, jakože ten post jako právě ta desiatka. Či fakt veríš tomu Smithovi Rauovi, že on utiahne celou sezónu sám a bude rozhodující. Protože keď si vezmeš, že Chelsea má na tomto poste Mounta, City má Fodena alebo De Bruyne, United má Bruna Fernandesa a oni tam budou mať Smitha Raua, který má pol roka profesionálneho futbalu za sebou. Jo, ale to je o tom, že ja nesrovnávam Arsenal ze City. Ako ja jasné, ale chápeš, to je jedno, ale stále sa bavím o tých tímoch, že sú nejaké prvé šestky a budú pri sebe. Downgrade. Jako jednoznačne, že je to downgrade. Tak pokud to chceš srovnávať tady s tým, tak potřeš niekoho do základu, ne ako náhradu. No jasné, o tom sa bavím. Potřeš niekoho, kdo bude number one a Smithrow mu bude dělat jakoby náhradníka, no. Mhm. Tak jako jasně, že jo, pokud jsi vylepšit, to je jasný. Ale prostě to je nereálný, jako podle mě nereálný, aby přišel ofenzivní záložník, střední záložník, pravej back a stoper a všechno čtyři. A kaver na levého beka. No ještě, no dokonce, a to ani už neřeším. Ale tyhle čtyři hráči a všichni čtyři hráči do základu. Mm-hmm. To by jako podle mě, jednak by to ani nevystačilo, možná těch 200 padé. A i tak je to podle mě jako unreal, no. Mm-hmm. Mimochodom, už keď si načrtol toho Smitha Raua, tak tam sa dosť silno rieši, že vlastne chce ho veľmi Aston Villa, ponúkajú 25, respektíve prvá ponuka bola odmietnutá nejakých 30, teraz sa hovorí, že ak predajú toho Grealisha, takže pôjdu až na 40, možno až 50 miliónov za neho. Bral by si to? Ako zapadé, jo. Mm-hmm. Chlapci, vy ostatně jako to vnímáte, že... Ale je to jako diskutabilní, protože mu je 20, jo, a je to Anglán. A ty Angláni jako jsou úplně mimo, ty to jsou úplně přestřelený, ty ceny. Ale 50? Ale jako pade za Smitha Raua je fakt úlet, jako. Za tu cenu můžeš koupit Odegaarda, že jo. No právě, lebo tam se právě hovorí o tom, že ako náhle predá Arsenal Grealisha, tak aj ty ostatní týmy samozřejmě vedia, že ho predali, tak pýtají si viacej. A hovorí sa práve, že tá ďalšia ponuka by mohla byť minimálne 40 miliónová, čo mne príde za hráča, ktorý má pol roka futbalu za sebou, akože veľmi fajn. No to jo. Na druhej strane mi to príde veľmi komické, že Aston Villa vykupuje tých lepších futbalistov z Arsenalu. Jo? Neviem, ako to vnímate vy, chlapci, tú situáciu so Smithom Rauom. Viem, že on chcel údajne ostať, ale zvažovali by ste v prípade nejakej štedrej ponuky od Aston Villa jeho predaj? Nikdy! Jara? Já určitě rozhodně ne. Ani za takéto prachy? Ne, prostě. On je jeden z mála fotbalistů u boku Saky a třeba se říci Viloka, který si my vypiplali od akademie až do prvního týmu. A jako v tomhle z tom ohledu si myslím, že jako tady nejde o peště. I prostě o to, že tyhle ty hráči mají tu lásku k tomu klubu. A pak, když tady měníme vážně nějaký ten posun, nějakou tu cestu zase zpět na výsluní, tak si by bylo ideální stavět to prostě na hráči, kteří jsou od malička v tom klubu. Od malička prostě hrajou v červeno-bílém dresu a prostě ještě dokonce viděli ten klub na výsluní, jo. A
nemyslím si, že prostě jako prodávat ho a je úplně jedno, jestli to by to byla Aston Villa, je úplně jedno, na kolik peněz by to bylo. Jo, tady, myslím si, že tady jde trošku o něco jiného jako peníze. Zaujímavý pohled na věc. Načrtol si už toho Willocka. Luky, ten mal výborný polrok v Newcastle, 14 zápasov, 8 gólov. Vidíš nějakou jeho budoucnost v týme? Alebo je to taký ten moment, že treba ho predať, lebo borcovi sa darilo. Pretože on nie je hráč, ktorý bude hrať vedľa Parteja. No jasne, ale... Podľa mňa do širšieho kádru v klidu, jako do základu určite ne, ale asi na ten širší kádr by mi nevadilo, kdyby zůstal. Mhm. Willock. A zase záleží, jaká přijde nabídka, když někdo za ní může nabídnout 30 a tak fakt jako nemáš můžem přemýšlet. To hned, kámo, hned, dej ho pryč za 30. Co je jako, že ono je to Anglán, ty týmy jsou prostě úplně bláznivý, tam se zblázní nějaký Norwich a dej za něj 30. Nebo 25, víš co. Ono hrozně záleží na cenovce, jako asi nebylo by to tak, že bych totálně tlačil na jeho prodej, že musí jít pryč, nebránil bych se, že by zůstal jako hráč širšího kádru. Ale záleželo by na nabídce, kdyby přišla dobrá nabídka, tak let's go, proč ne? Za mě hlavně, ak chce hrát Arsenal, povedme to 4-2-3-1, tak s Partyom v týme akože nemá čo robiť. Lebo ak sa pozrieme na Willocka do Newcastle, tak on hral vlastne post takéhoto free runner, vieš, prostě, že od vápna do vápna a na to je tam Partey. Proste no, by musel byť ako náhrada za Partey. No, náhrada za Partey alebo niečo a keď dá 14 zápasov, 8 gólov, tak zrejme ten nejaký ten gólový potenciál, nazvem ho takým Scottom McTominayom, tam nejaký asi bude, ale je tam Partey, ktorý stal 50 miliónov a má nejakú kvalitu úplne top. Práve toho Willocka by sa mohlo využiť ten predaj, ale zase na druhú stranu je to Angličan, mal dobrý polrok, kto vie, ako to bude s Parteyom, zase môže to byť veľká škoda. Neviem, Jamal, ako ty vidíš jeho budúcnosť v týme, pretože fakt je to Partey post, no proste, ale Borec mal výborný polrok, keď to hodnotíme po pol rokoch, tak Willock bol ďaleko lepší ako ten Partey, odkedy išiel hosťovať. Akože hej, ale ja úplne necítim, že by zapadol do tohoto týmu, alebo že by sa dá ako zásadne presadil tu u nás v Arsenali. To súhlasím s tebou. Verím viacej, že proste prišiel do týmu úplne iného, ktorý mu sadol. Tí hráči po prvých zápasoch, myslím si, že aj trenér mu viacej a viacej proste verili, dokázal dávať proste tie góly, viacej a viacej minút zbierať a možno aj ten systém, neviem v akom systéme proste Newcastle hrá, ale mu možno viacej trochu sadol a úplne nevidím, že teraz, aj keď sa kúpil Lokonga, ktorý proste kapitánoval Anderlechtu proste v 19 rokoch, máme Partea, stále tam je Elneny. Ja viem, je to Elneny, ale kľudne Elneny si nechať na širší káder, ktorý má proste tie skúsenosti zo všade možne a Willocka, ktorý ešte je proste mladý a zahral proste takde dobre, presne, pokiaľ príde nejakých 25-30, Ja by som ho pustil, pretože už tú šancu mal. A len dodám, že ak sa bavíme o šírke kádru, tak vlastne Arsenal nehraje žiadny európsky pohár, čiže on až tak široký presne ten káder nepotrebuje. Presne. Inak, Jamal, keď sme pri tebe, tak ako to vidíš ty? Volil by si tú cestu, ako povedal Luky, že niekoho k tomu Partejovi, alebo by si šiel aj po tom ofenzívnom záložníkovi a Smith Rowe by bol vlastne na druhej koľaji? Akože určite by som to videl. Ja som zvedavý na toho Lokongu. Vlastne do akej pozície. Tak on je vedľa Partia hráč. Hej, ale akože v zmysle, že či si ho priviedli a vidia v ňom taký potenciál a takú kvalitu, že OK, Šaka ide preč, bude hrať Lokonga. Aha, chápam. Alebo že či chcú ešte takého skúsenejšieho vedľa Partea. Pretože pokiaľ on má takú kvalitu, že môže hrať vedľa Partea, tak si myslím, že to je vlastne taký krásny stred, kedy už tam máš super kvalitného skúseného hráča a super kvalitného mladého hráča. Do toho kúpme nejakého ofenzívneho. Teraz som čítal, že vraj z nejakých akože dôveryhodných francúzskych zdrojov, že Arsenal dal ponuku za, ja neviem, to je jeho meno správne vyslovené. Aurar. Aurar, hej, Aurar, presne. Tak
dobré možnost. Tam som si taký, že som zvedavý, že či by teda zapadalo toto a že či by ukazoval lepšiu kvalitu ako Smith Rowe, ale keby vymysleli ešte nejakoho lepšieho ako Aurora alebo Aurora, neviem ako to vysloviť. Auar. Tak, Aurar. No keby proste našli ešte takoho lepšieho. Aj tak zle. Tak to povedz ešte raz, ja to skúsim zopakovať ešte raz. Auar. Aura, Auar. Auar? Auar, mám to? Či? Áno. Á, super, díky. Takže keby priniesli takoho iného okrem Auara, dobre, ja. tak by som to aj akože docela bral, ale ja fakt verím, že pokiaľ tým ako Arsenal s rozpočtom, ktoré vždycky mávali, teraz hneď na začiatku boli schopní dať túto 50 miliónov za Bena Whitea, túto ešte dákých za Nuno Tavaresa a ešte za Lokongu, hneď takto z začiatku. My sme docela dosť zvyknutí u Arsenalu čakať až do posledných chvíľ na kohokoľvek, tak si myslím, že to je taký ten malý detail, taký ten náznak toho, hej, túto prestupovú sezónu ideme do toho a nebojte sa. A takto to vnímam a takto v to dúfam a verím, že kúpia proste aj toho ofenzívneho záložníka a nebál by som sa, že možno by priniesli aj nejakého útočníka a že možno, aj keď zatiaľ o tom ešte nič není, ale ja by som bol otvorený tomu, keby Laka alebo oba jeden z nich išiel preč za výmenu toho, že by prišiel nejaký iný kvalitný mladší útočník. To som sa chcel práve opýtať Lukáša, to je taký už skoro záver, že samozrejme ešte Jara sa k tomu vyjadri, že si aj ty za toho útočníka, už je to 6. hráč dohromady, ak dobre rátam, pretože Laka 13 gólov, Pepe mal druhý 10, Alba mal tiež 10, majú svoj vek, Laka má 30, Alba má 32, vieme, brutálny veľký plat, ani ho asi nikto nekúpi, ale je aj útočník nejaká cesta? Alebo to treba risknúť opäť s touto, poviem to, štvoricou Saka, Alba, Pepe, Lacazette? Za mě už bychom z toho dělali totální jako football manager. Sci-fi. To je prostě, nevím, mít 7 hráčů v základu. No určitě. Nikdy v historii nefungovalo a nevím, proč by to teďka mělo fungovat, přesně tak. Mm. Takže za mě určitě ne. Je to pro těch změny hrozně moc. Nemůžeš koupit do základu pravýho beka, stopera, středního záložníka, ofenzivního záložníka, útočníka a ještě koupit náhradníka do zálohy, náhradníka na levýho beka. Mm. A ještě ten brankár by bodol náhradný. No jasně, tam za chvíli. No. Ne, za mě to je totální sci-fi, jakože ne, prostě. Souhlasím. Přehnaný úplně. Mhm. Takže keď by si to mal nejako uzavrieť z tvojej strany, tak ako by si to ty videl? Tých s tými jako posilami. Koho bych ja kúpil, jo? No s tými posilami, akože posty, alebo ako by si to odnotil to, čo robí Arsenal, pretože ten stoper je potvrdený, Tavares, to je ten alternatíva toho ľavého beka. A vraj, ten Ben White je úplne ofiko? 80, alebo 90%, poviem, 95. Tak ešte není, ak ja budu dúfať, že není. Tak skôr uvažujeme s tým, že už je tu, možno už aj v dobe vydania podcastu. Tak pravýho beka, stredního záležníka, ofenzívneho záležníka. Mm-hmm. Pravýho beka, stredního záležníka, ofenzívneho záležníka, tyhle tři ešte, jo? No, tyhle tři bez ešte. Plus tomu stoperovi a plus je aj ten Tavares, aj ten Lokonga. Jak som byl tam stačí na Spatfurt, ty vole, ja nechci. Ja chci ušetřiť nejaký prachy. OK, takže to jsou ty tři posty. Já tam beru Salibu na toho stopera takhle, ale jestli přijde někdo náhradník, tak se tomu nebráním. Mm-hmm. Jara, jako to vidíš ty s tým útočníkom a možno aj s tými posilami? Tak útočník je určitě cestný, protože to jako opakují, že přijde ještě nějaký ten pravej back, ještě někdo do zálohy, tak prostě útočník to je absolutně nonsense. Faktuální rozpoložení a i kdyby prostě jako rozpočet na přestupy byl vyšší, tak určitě na kvalitního útočníka rozpočet určitě nebude. Tady jenom asi počítat trošku s tím, že máme evropský poháry, tak
si myslím, že ani Arteta se nebude držet nějakou velkou tu šířku toho kádru a bude hodně sahat do akce, kdy vlastně on si už teďka vyhlídl do prvního týmu například Balogun, který už má číslo v prvním týmu, jo, je zapsaný do Premier League, je tam Mikel Aziz, což je vlastně post osmičky vedle Partyho třeba, je tam vlastně dvojka Artur Okoronkwo za Lena a to prostě to je jenom teďka slabý výčet. Jo, ještě vlastně jsem si vzpomněl, tak je tam španělský jeden back, který přišel z Barcelony, akorát u něj nevím, jestli je pravej nebo levej, a tak je to borec akademie, takže další, no a jako prostě udělal ty kroky pro to, aby se oni začali trénovat s tím prvním týmem, zjeli se s tím, jo. A myslím si, že už vlastně ta nějaký ten pre-season turnaje ukážou dost, jakým směrem a jakým hráčem postupovat, jo. Protože pakliže odejdou všechny ty hráči, kteří jsou naplánovaný, tak Arsenal bude muset sáhnout, že jo, k těm odchovancům a myslím si, že to určitě nebude špatně. Jo, tady jako ty posily nutný jsou, to určitě. Ten AOR by byl fajn, protože jo, údajně by měl být dostupný za něco kolem 20 milionů. Je to možný, bylo by to fajn. Plus samozřejmě Ruben Neves, taky by to bylo super, ale my nevím úplně jak s tou cenou, tam je to něco kolem 30-40, jestli se nepletu. Ale říkám, tady asi jako trošku víc počítat s těma hráčema z akademie. Mhm. Chápem. Takže vysloveně stoper, potom ty nákupy, ten Lokonga, Tavares, pravý bek a stredný záložník. Souhlasím. Čiže vlastně z tých nových nákupov, ak rátame príchody Tavareša, Lokongu a Bena Whitea ako deal dan, tak vlastne ešte dvaja hráči. Asi tak nějak. No a záleží na tom, jestli kdyby přišel někdo, nějaká desítka, která by byla taky něco jako Smith Rowe, protože Smith Rowe je tam jediný a potřebuje nějaký krytí. Já si myslím, že asi by bylo lepší spíš ten tvořivý záložník, spíš než ta osmička. Jo, protože tak ale dá sa to vyriešiť práve hráčom, ktorý dokáže zahrať aj toho ofenzívneho, aj toho stredného a to by mohol byť Aouar. Neviem, Luke, aký máš názor na to ty? Takýto nejaký ťah, lebo vieme, že Aouar vie zahrať aj v dvojčlenej zálohe, aj v trojčlenej toho najofenzívnejšieho. Že je toto cesta? Luke, mohla by byť. Luke tu nie je. Alebo nás... nebyl. A že teba som vyzval, asi neodpovedal. Jo, aha, ty, ja som myslel, že mluvíš pořád na Jaru. Jo, je to určitě cesta. A ten Aouar jako za takovouhle cenu, tak to je totální výhra. Mm. Jo, no. To je jako, že jestli je, on jemu končí smlouva, nebo proč je tak levnej? Končí, jo. Myslím, že ono. Že teďka má podle mě poslední rok v Lyonu. Tak to je masakr. Tak to se dím, že oni nebojují jiný týmy, ale jestli ho dokáže urvat Arsenal, tak budu velmi překvapený, ale zároveň pro Arsenal to je jako, no, bude potenciálně skvělá posila. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak to na záver, vím, že ještě posily nemáme, iba některé. Luky, tip na umístění Arsenalu. Stretneme se ještě určitě po letě, po prestupáku, ale aktuálně, kde to hodnotíš? Ako to hodnotíš? Jako s tím, co zatím mají, tak za mě... Tak 7 nebo 6, co řekneš? 7 řekneš. A kto bude pred? Tých 5 jasných a ty zvyšné? Tak jakoby top 6 prostě. Mm-hmm. Takže Leicester. Počítám, no jasně, Leicester. No. OK. Jamal, ty? Aktuálně s tým, čo máme a čo má konkurencia? Rozumím. Damn boy, that's a hard one. Hele...
U mě je to strašně těžký jako říkat takhle, ale protože není. já jsem neobjektivní, já strašně budu doufat, říct, jo, budu bojovat o top 4. Ne, hele, pátý, šestý. Jedno město. Damn boy, pět. Ale to je ta neobjektivnost. Vole, si blázen. Kámo, tak to nikdy. Keď Arsenal bude pátý, tak idem do hola. Jara? Já si myslím, že asi, jako samozřejmě záleží hodně na těch dalších posilách, ale myslím si, že asi šestý. Souhlasím s Lukým za sedm. Já jsem kritický, takže já asi jedno místo. Určitě ano. Luky, nějaké závěrečné slovo? Ne, to jako, ne, taky asi sedmý, jako no. Jako při nějakým takhle, hele, ono, já bych to ještě zhodnotil po létě, určitě, protože ono hodnotit sezónu předtím, než jsou hotový přestupy, tak je takový totálně, jakože prostě zmatený. Takže, uvidíme, jako se to změní počas přestupáku. Ale po konci přestupáku budem vědět víc, třeba to můvnem i na nějaký vyšší, jakoby místo, šestý. Jestli Arsenal fakt bude mít 200 pade, mega na přestupy, tak klidně můžou skončit i šestý. Dvěsto milionů vydrbu na blbosti a 50 investují správně. 50 do OVR a 200 tak rozhážou. Na Viliana číslo 3, 4 a 5. Ne, teďka jsem viděl statistiku, že Ezil má víc asistencí než Iniesta a Xavi, takže vlastně byla chyba, že odešel z Arsenálu. Mm. Takže třeba se to vrátí. Pěkně. Dobrý, asi všechno, ne? Jo. Dobrý, kluci, tak díky, že jste přišli po roce, měl nějaký fanoušek Arsenálu odvahu dojít k nám a myslím, že jsme na vás byli hodní a že to dopadlo všechno dobře. Jo, já si to vážím, že jsme mohli dojít a že jste byli takhle poměrně hodní, jakoby z toho, co se někdy s Lukem jakoby pobavíme v soukromí, tak teďka jsi byl hodně hodnej, no. My vám nakladáme iba v jiných podcastoch, tak to verejně nemůžeme. Keď už ostaneme o tom Arsenale, tak už nemůžeme až tak nakladať. Jo, tak musíme to udržet na tom, abyste jako dostali prostor, ale ne, ve finále, jakoby... Aby i fanoušikově Arsenalu to dopočúvali. Něco tak. Ale, hele, uvidíme, třeba jako na konci léta fakt, ty vole, koupí Awara, koupí nějakýho dvojníka Hakimiho a přijde ještě Ruben Neves a nakonec Arsenal, třeba... Bude třeba pjatý. Bude, no... Já bych se vůbec jakoby, těhle tří pozic jakoby nebál a v momentě, kdy přijdou tyhle tři pozice, tak jakoby ten tým tu kvalitu má prostě. Jako jo, tak v tom případě bych reálně souhlasil i s tím pátým místem, kdyby nebyl Kane v Tottenhamu. Ale to si šílený, v momentě, kdy mají takovýhle tým, tak prostě mají tým, který je konkurence, tak mají tým, který je schopný porážet i ty lepší týmy. Už teďka jsme byli schopni porážet. Jo. Ale kámo, stejně srovnej to s Chelsea, srovnej to s United, srovnej to s Liverpoolem a to tam není vůbec. A právě s Chelsea to jako klidně srovnám, ten tým byl hrozný a jenom kvůli tomu, že se jim vyměnil jeden aspekt, což byl v tu chvíli trenér, tak najednou se to změnilo. Nám tady prostě, dobře, ten aspekt tady v tomhle je početnější, jakoby v rámci pozic, ale já fakt věřím, že ten základ, který tam teďka je a kterým to dokážeme, pokud to fakt jako doplní, tak v tu chvíli je to prostě tým, který je schopný konkurovat těm ostatním týmům. Tak jako Arsenal vždycky byl. Arsenal byl takový tým a takhle já jako vnímám, miluju ho, ale prostě vždycky to bylo takový, já jsem byl schopný říct, hej, oni jsou schopní porazit tady tu Barcelonu. Kdysi. No. Ale zároveň byli schopní dostat osmičku od vás. 8-2 od Manchesteru, ale byli schopní, ale zároveň jsem byl, dával jim tu šanci toho, že jsou schopní tu Barcu porazit. Jo, to jsou, ale otázka je tak konzistentnost během celý sezóny, no spíš konzistentnost těch výkonů během celý sezóny, ale uvidíme, budeme fakt chytřejší, jak dopadnou ty další přestupy, zatím asi... Jo. Já ještě, jestli k tomu můžu něco dodat, tak tam je jako, my jsme schopní ty velký týmy porazit, ale nejsme schopní je porážet.
tom je ten hlavní problém. Jo. True. Jo. To bylo velmi krásné zakončení, filozofické. A s touhle třešičkou na dortu končíme tenhle podcast. Děkujeme za pozornost. Zdravím mami, tati a mějte se krásně. Ahoj. Čau.